pokud jste byli někdy jako hodně opilí, tak znáte ten moment, kdy se zvedne zem a praští vás v obličeje vší silou. A ty vůbec nevíš, jak se to stalo, protože ta zem vstane a dá ti strašnou ránu. Hlavně ty ruce nefungují. A ty ruce nefungují, vůbec nenáš před sebe nic, no a to se stalo jí. A ona se skácela a prostě nešikovně a nešťastně se hlavou praštila přímo do toho stolku, kde byly ty sklenice. A mi zvedl. A ona mě takhle jako od čela přes oko, takhle jako rozseklej v obliči, jak byly vidět jako zuby, prostě skrz tu rozseklou kůži. No a v oko jí takhle jako teklo po té tváři. A všichni jsme byli úplně ožralí, že? Piči, jsi v pohodě. A myslel jsi třeba někdy, že budeš prostě dělat reklamu na plínky. Hele, nemyslel a setkal jsem se i s nějakou jako naštěstí jenom jako malou kritikou ohledně toho. Třeba jeden můj dobrý kamarád, který mě stříhá, Kuba, tak mi říkal, že prostě nějaký jako jiný jeho klient, který ho stříhá, tak říkal, no my jsme jako Marka prostě chtěli, protože takový jako drsňák vole vaření venku na ohni. Chtěli jsme ho prostě nějakou jako kampaň, no a pak jsme zjistili, že jako dělá reklamu na plínky, tak to jako na ně se nejde, tak ať si vyserou oko. Jako. Prostě a on tam začal mi tam jako vytahovat prostě věci z poliček a podobně, a tak na mě jako řval do telefonu. A tak jsem jako položil ten telefon a teďka jenom prostě to rudo před očima. Tak jsem sedl na to kolo a dojel jsem se s ním pohádat. Poslal jsem ho do píči, on mě taky. A takhle jsem na výpověď a restaurace domů měsíců zkrachovala. No. Čus, my jsme Vousatý knedlíky, já jsem Slávek, vedle mě sedí klasicky Filip a my vás tady vítáme po klasický asi dvouměsíční pauze u dalšího podcastu Vousatý knedlíky, jak už jsem řekl. A ještě než přivítám našeho dnešního hosta, tak bych moc chtěl poděkovat klubu LPčko, že nám poskytl tyhle ty super prostory, super pivo a je to na Palmovce, zajděte si na pivko. Teď je zima, takže se nedostanete na zahrádku, ale tady je to taky fajn, jsou tady různý koncerty, tak. A já bych teda chtěl přivítat dneska Marka Pavalu. Čus, Marku. Čau, kluci, děkuji za pozvání. Marka snad ani nemusím představovat. Marek je jeden z nejznámějších mediálně známých kuchařů v tuhle chvíli. Je to super týpek, má svoji školu vaření na ohni, jestli to říkám správně, můžu to takhle ujíst. Říkáš to správně, jasně. Je známý už nějakých 12 let zhruba, co se týče obrazovek, něco takového. Kdybychom to brali od začátku, tak dá Masterchefa, tak ano. Jo. Nějaký 2.12, jo, něco takového. Pak se ukázal nějaký Mňam TV nebo Paprika TV. Takový. A od té doby si se zabýval nějakýma cateringama a podobně, byl si v prostředu, mám tuši. Jo, pravda, byl. Byla taky sranda. Jo. Tak Marku, my se ještě než se dostaneme vlastně k té chvíli, když ty jsi byl známý, mě hlavně zajímá tvoje mládí. Kdy ty jsi začal mít pocit, že prostě miluješ vaření, že by ses tomu chtěl věnovat? Kdy byl ten prvotní pocit? Pamatuješ si to? Hele, jako úplně na začátku jsou takové jako vzpomínky, opravdu, když jsem, když třeba táta dělal takové jako bizarní věci, nebo aspoň z dnešního pohledu možná trošku bizarní, že si místo jako chipsů, které jsou dneska jako normální věc, tak si prostě k televizi třeba nakrájel hovězí svíčkou nebo roštěnkou, vzal si to orchestrem a prostě to takhle jako užíral u televize. A to byla tak zhruba nějak jako doba, kdy mě jídlo začínalo jako víc zajímat, v tom smyslu, že jsem viděl určitou nadstavbu oproti tomu standardu, na který byl člověk zvyklý. Jakože nemusí být jenom vysušený kuřecí plátek a k tomu prostě trocha rejže, ale že vlastně jsou nějaké jako zajímavé věci. Jsem prostě toho tátu, jak žere to syrový maso, tak mě to jako začalo trošičku víc zajímat, ale to jsem neměl ještě jako vůbec žádný ambice vařit nebo něco takového. Takže místo Godhaje s cibulí tam najebal prostě kvalitní svíčkou. Tak, no, nebo nějakou roštěnku. Ale jako reálně jako vaření mě začalo nějak intenzivněji zajímat opravdu jako skrzeva televizi nebo spíš skrzeva YouTube, nebo ještě spíš tenkrát skrz jako stahování prostě zahraničních pořadů. Tak Gordon Ramsay měl x pořadů jako Kitchen Nightmares a Masterchef a podobný. Tak prostě na to jsem začal čumět a jako viděl jsem prostě tu jako úplně jinou stránku gastronomie, nebo já jsem asi nevěděl, že existuje nějaká gastronomie pořádně. Víš, jako že neřešil jsem to prostě, byl jsem párkrát v životě v nějaký jako dobrý restauraci s rodičema, když někdo měl třeba narozeniny.
ale jako vůbec jsem do toho neviděl. A skrze tady ty pořady jsem jako zjistil, že tam děje něco zajímavého. Tak to bych jako řekl, že byl ten začátek úplně. Hodně lidí právě si myslím, že v tu gastronomii se začalo vzlížet i kvůli pořadu Ano šéfe. Měl jsi to taky podobně nebo ne? Určitě, ale tak ne, že bych začal jako nějak víc adorovat gastronomii, protože mám pocit, že to ten pořad ani nemohl jako reálně způsobit, když člověk jako nahlídl do zákulisí toho, co se v restauracích děje, ale spíš tam jako začala vznikat nějaká jako adorace těch schopných kuchařů, který tam prostě zastupoval Polorajk, že jo. Je prostě člověk tam jako vidí mega jako bystrýho, vtipnýho týpka, který tam prostě všem vysvětluje, co mají dělat, a to je jako něco, co člověk automaticky začne obdivovat. No. Jasně, jasně. Hele, a ty si, tvoje rodina má nějak blízko ke kuchařině, nebo co dělá třeba tvoji rodiče, jestli ti nevadí o tom takhle mluvit? Hele, táta byl restaurátor, chvilku byl v těle nadace českého výtvarného umění a máma, ta je vlastně taky umělec, by se tak dalo říct, tak ta je mojí návrhářka, babička byla ilustrátorka, takže jako moje tady to jako rodinný zázemí jako čistě umělecký. No a já jsem vlastně původně byl fotograf, ale z toho jsem prostě utek, protože jsem zjistil, že mě to jako nějak moc netankovalo. Myslíš si, že tenkrát v těch, já nevím, 14-15 letech, kdy se ten člověk formuje a rozhoduje se, na jakou střední půjde. Ty máš střední fotografickou? Ne, já mám střední Gimpl a pak jsem šel na vejšku na fotku. Na dobře, tak studium. Dejme tomu ke konci Gimplu, když jsi se rozhodoval, na jakou tu vejšku půjdeš. Proč jsi prostě šel na toho fotografa, když jsi měl tak blízko k tomu jídlu a tak si ho miloval? No, mě totiž... ten příběh je takovej, že mě hlavně máma a táta svým způsobem taky, tak mě jako, ne že vyloženě tlačili, ale snažili se mě směrovat nebo směřovat vlastně do té umělecké sféry a na všechno, co se týkalo nějaký jako gastronomie nebo práce v restauraci, ať už by to bylo práce na place nebo v kuchyni, tak prostě hlavně jako máma, to si pamatuju, prostě nahlíží, jako na ty lidi nahlížela trošku jako na povl. Víš, že jako můj syn nebude někde jako míchat guláš nebo otáčet burgery. A já jsem se jako do toho nechal v podstatě dostrkat, říkal jsem to tak jako asi má pravdu, vlastně nechci prostě stát v kuchyni a opravdu jako míchat guláše 16 hodin denně. Ale právě přesně díky těm pořadům, jako bylo Ano šéfe, nebo ten Master šéfa, nebo ty Kitchen Nightmares, tak jsem jako začal mít určitou představu, že možná by to nemuselo úplně být takhle hrozný. A prostě jsem z toho jako potom zdrhnul a musel jsem naopak jako dokázat, že nebudu ten, kdo bude stát v té kuchyni a prostě míchat ty guláše. Ono vlastně paradoxně, kdyby si tenkrát místo, dejme tomu Gimplu, šel třeba na gastronomii, tak by si možná právě skončil na nějaký klasický pozici a dělal tam právě vařečku. Těžko říct, no jako kdyby byly ryby v prdeli, tak... Že by se k tomu třeba nějak, jakoby, že by se k tomu tak nevypracoval. Jasně, že? Jasně, tak určitě bych neměl tak jako vlastně atypický start pro normálního kuchaře, řekněme, jako byl vlastně ten Masterchef. Ještě tenkrát, když to nebylo jako zdaleka tak mediálně zprofanovaná věc. Ale jasně, no, kdybych šel prostě se někam jako fakt učit kuchařem, což já jsem přeskočil. Na jednu stranu je to dobře, protože teďka aspoň jako dělám to, co dělám, ale možná by skončil úplně jinak, no, je to pravda. Ale napadlo tě třeba, že by si dodělal třeba nějaký kurz, který by, nebo jak se mu říká, to jsou takový ty nástavba? Člověče, nedávno jsem nad tím zrovna přemýšlel, ne jako úplně z důvodu, že bych si říkal, že bych to nějak jako třeba nutně potřeboval, i když jako nepochybuju, že bych se jako naučil spoustu nových věcí, což je vždycky dobře, ale spíš jsem si říkal, že by to jako mohla být docela sranda. A že bych to mohl jako i dokumentovat prostě na Instagram a podobný, že by jako z toho mohl být docela zajímavý report, ale jako asi to dělat nebudu, protože ve finále si říkám proč. Jakože mám věci, které dělám, které naopak potřebuju ještě jako víc píle a víc času a více tomu věnovat, než to třeba teďka zvládám, že spíš se budu soustředit na ty věci, které jsou jako reálně jako důležité a nějakým způsobem fungují, než vymýšlet jako v uvozovkách píčoviny a vlastně se vracet vlastně zpátky do toho, co jsem nějakým způsobem jako přeskočil a evidentně to dej bez toho. Já vím, že právě takhle Roman Vaněk, myslím, se to takhle dodělával později, že právě měl ten prakul a až potom si dodělal právě nějakou tu nástavbu. Jakože... To je zajímavá zkušenost možná, no, ale jako aby si někde smrdil vlastně rok a půl jenom kvůli takový malý zkušenosti. Jako já jsem si fakt říkal, že bych do toho šel z toho důvodu, že bych o tom mohl prostě podat zajímavý report, jak vůbec funguje takovýhle jako, dejme tomu, do vzdělání nebo jako. Já tu otázku vezmu trošku z druhé strany a zajímalo by mě, jestli tě třeba nikdy nenapadlo, že by si chtěl dělat něco jako
jako mistra třeba mladým lidem, jestli si nikdy neměl chuť učit mladý lidi, protože víme, že občas na těch učilištích a na těch středních školách se ty učňové musí fakt hodně snažit, aby se něco mohli naučit. Jestli tě třeba nenapadlo, že by si měl chuť jako někoho takhle učit, víš, jakože mladý lidi. No, ale vem si, že já to v podstatě dělám, protože Fuego je škola vaření, ať je to na otevřeném ohni, ale je to zaměřený sice na velice jako specifickou oblast té gastronomie, což je jako práce s otevřeným ohněm, ale vedu tam ty kurzy a ty lidi, kteří tam chodí, tak je učím. A je to jako něco, v čem jsem si relativně jistý v kramflecích. Na rozdíl od toho, kdybych měl, jak říkáš, dělat někam nějakého mistra a učit mladý lidi, vlastně učit je obor, který jsem reálně nevystudoval, tak bych si nepřipadal, že bych v té pozici jako bejt mohl. Víš, že jako určitě umím vařit, znám o tom spoustu věcí, ale stoprocentně spoustu i nějakých třeba pro vystudovaného kuchaře základů, který vlastně já nevím, protože jsem je v životě nepotřeboval a ani nevím o tom, že bych jako je vědět měl. Já nevím, prostě čovinu, jako normální člověk prostě si neuvědomí, že je rozdíl mezi hrncem a kastrolem. Bylo to jako dvě rozdílné věci a takové jako věcí může být strašně moc. To je zrovna taková, já to jsou, ale přesně to, o čem mluvíš, to jsou takové věci, které reálně vlastně vůbec nepotřebuješ jakoby znát. No jasně. Že jo? Já si myslím, ale že... Ale když něco potom jako někomu musíš vysvětlovat, něco máš učit, tak se 100% musí řídit, nebo 100%, já si to myslím, že to tak je, že se musí řídit nějakýma osnovama, které pokud jsou nějak jako nastavený a ty neznáš vlastně tu látku skrz naskrz, tak nemáš na tom místě co dělat. Já jsem to vlastně spíš myslel, tak já jsem to možná trošku blbě podal. Ne, že by si jako někde byl zaměstnaný jako středoškolský učitel, ale že by si občas třeba došel do nějaké školy a ty chlapy, ty holky by viděli, jak zase ten obor z jiné strany, ne prostě u čistě profesionální kuchaře z kuchyně, ale u člověka, který se živí třeba přípravou kurzů a zase rozumí tomu povolání z jiné strany, že by je to asi mohlo docela bavit. A tě ne, že bych chtěl něčeho tlačit, jenom si umím představit, že kdybych já byl na střední a přišel tam někdo jako ty a začal mi tam prostě vyprávět o mase, vole, že tady máš prostě z Argentiny, tady to můžeš na toto, že to můžeš i spálit prostě to. Maso zrovna ne. Ale... Ne, tak nemyslím to maso, ale jako, že to jídlo můžeš i třeba spálit. Vím, že by to pro mě bylo strašně zajímavý v tu chvíli. Ale přesně tady z toho důvodu na Fuego nabízíme jako po celou dobu, co Fuego během sezóny funguje, tak nabízíme možnost stáží. A což je jako příležitost pro úplně jako kohokoliv a může to být jako mladý kluk nebo holka, co nevím, třeba chtějí jako teprve jít do školy a kuchařem se učit, anebo to prostě může být někdo, koho to jenom jako zajímá, má normálně práci, všechno, tak může prostě přijet na jeden nebo klidně všechny kurzy. Je to stáž, takže je to jako zadarmo, je to za jídlo, pití na baru a nějaký nocleh a prostě člověk tam je, pomáhá a cokoliv ho jako zajímá, tak se prostě rozvíjí. A jsou takhle jako stážisti, kteří přijedou a vlastně rovnou je poznat, že to jako není pro ně a jsou jako k ničemu. A pak jsou lidi, kteří přijedou a prostě jezdí tam třeba už jako několik let a ani jako ne, že měli vyloženě zájem na Fuego pracovat, ale prostě rádi tam přijedou, dozvídají se nové věci, mentálně si tam odpočinou, protože jako práce rukama je jako obrovský jako odpočinek pro mysl. A hrozně jako dobře takovýhle jako vztah funguje, takže přesně když někdo má ten zájem, tak si jako najde nás a funguje to zatím. No. Jak funguje takhle ta stáž, jako to ti můžou napsat na Instagram nebo, no jasně. Nebo na stránkách to buď najdou? Nebuď to jako mě na Instagramu, anebo já i občas právě na svém Instagramu tak jako dávám, že zrovna hledáme stážisty na tu sezónu a dám tam jako kontakt na kolegu, který mu potom jako všichni píšou. Když napíš někdo mě, tak já ho jenom jako přesměruju na kolegu, který už si potom jako dělá databázi stážistů a ty si potom jako rozdělej jednotlivý kurzy, kam kdo chce přijet a všechno ochutnají. Ale to se asi netýká jenom čistě toho jídla, tam jde třeba o to stavení těch stanů a plus práce třeba. Tak stany většinou je postavený, ale jasně, vždycky je jako nějaká příprava toho konkrétního kurzu, nebo když se chystá sezóna, tak přesně to může být všelijaký budování. Stážisti určitě jako někdy něco musí odmejtáli nádobí. Je to taková ta jako základní práce, kterou prostě zvládnou. Není to tak, že by jako se mnou vařili v kuchyni, ale můžou se jako k tomu jako dopracovat. Můžou se dopracovat jakkoliv. Pozdě téměř všichni lidi, kteří na Fuego pracujou a jako reálně tam pracují celou dobu, celou sezónu, tak začínali jako stážisti. Víš, že to nikdy nebylo tak, že bych tam třeba hledal někoho prostě na pozici, já nevím, prostě na pozici někoho jako třeba do kuchyně nebo na pozici firekeepera, ale vždycky prostě jsme ty lidi, kteří se tam potom jako zdržejí, tak verbovali z těch stážistů, protože takhle pozná, že ten člověk má nějaký zájem. Jasně. K tomu Fuego se ještě dostaneme, já si to chci nechat úplně naposled, jasně. Protože tím vlastně teďka žiješ, že jo, dá se říct, že to je tvoje práce, že jo, teďka. Jo, rozhodně.
Teď se chci zase posunout. Jsi teda vystudovaný fotograf. Asi máš v hlavě, že by ses měl živit fotkou, je to tak? No už to v hlavě nemám. Už tehdy to v hlavě nemáš? Ne, jo, počkej, jakože se vracíme zpátky do minulosti. Vracíme se zpátky, já se chci k tomu teprve dopracovat, rozumím, a tu fotku chci nechat naposled, protože říkám. Jasně. Takže se jdeš teda živit tou fotkou? No, ono už to začalo, nebo takhle, můj zájem o jídlo nebo o vaření se ještě zintenzivnil během té školy, protože jmenovalo se to Institut tvůrčí fotografie, což je taková jako škola v Opově, a ta fotka tam funguje jako dálkový studium. To znamená, že ty máš nějaký jako úkoly, nějaký, který musíš plnit během roku, a myslím, že nějak dvakrát, třikrát za rok nebo něco takového, tak jedeš na Horní Bečvu, kde si se ukazují všechny ty práce, jsou tam přednášky a tak dál. A mě už to jako přestávalo vlastně bavit, ty přednášky, a zjistil jsem, že tam strašně blbě vaří. Takže jsem si říkal, že místo těch přednášek tam jako si budu něco vařit, a když vařím pro sebe, tak budu vařit i pro lidi, kteří jsou se mnou v pokoji. A vlastně, když jsem toho nakoupil hodně, tak jsem si už přivez jako sporák, malý přenosnej, malou ledničku, koupil jsem si na mé Rondon a napsal jsem si prostě Růčo jako jídelní lístek. Solidně. A tak jsem to jako rozdal prostě mezi pár lidí ve škole, a pak ke mně jako do toho pokoje chodili jako profesoři si na jídlo. A já jsem tam měl prostě mé sprchové kout, třeba celý vysypaný mušlema, jako slávkama. A prostě v plavkách jsem tam prostě takhle pod sprchou čistil všechny ty mušle, a bych prostě potom udělal těstoviny s mušlema. Takže tam už to jako nějak začalo, a začal jsem zdalovat vlastně od toho studia, který jsem dělat měl, a směřoval jsem spíš tomu jídlu. Uh-huh. A vlastně i moje, já jsem tam skončil bakalářem, já jsem to jako nedostudoval celý, a moje závěrečná práce bakalářská tak byla jako čistě zaměřená na jídlo, jako fotografická vlastně z prostředí farmy, co má Paul Day, uh-huh, jak má The Real Meat Society. Jo, okay. A měl Sancho, který teda nedávno prodal restauraci, tak má farmu, nebo jako aspoň farmu, ze který má jsou ty zvířata, nevím, jestli je jeho, tak jsem se s ním domluvil, tam jsem vlastně jel fotit fotky na tu svoji práci. A ta práce rozhodně nebyla nějak dobře přijatá. Já doteď si myslím, že to jsou jedny z nejhezčích fotek, který jsem kdy udělal, ale nevím, jestli to bylo tím, jak jako ty profesoři třeba cítili, že už se jako přestávám o tu fotku jako takovou zajímat, tak třeba jako to mělo vliv na to, že ta práce už se jim tolik nelíbila, ale já ty fotky mám rád. Jakože mohli cítit, že to je třeba odfláklý? Ne, to ne, spíš jenom jako, že ztrácím zájem o to řemeslo jako takový, a jenom jakoby tady tím ukazuju jako to, kam to, co pak reálně budu dělat. Že vlastně plejtvali svým časem se mnou. A myslíš si, že kdyby si teda nebyl teďka kuchař a živil se jídlem, takže by ses třeba živil tím, že by si fotil jídlo? Člověče, nevím, nikdy jsem se nad tím nezamýšlel. Jako... asi ne, asi bych chtěl fotit něco jako zábavnějšího než jídlo ve finále. Jídlo je zábavný vařit, ale jako fotit to už taková zábava není, no. Zde bych se neživil jako fotograf jídla. Ok. Dobrý, no, tak ztrácíš teda chuť fotit a víc nabíráš chuť vařit, tak jaká je tvoje cesta dál? No pak přesně nevím, jako jak dlouhý období následovalo, ale bylo období, kde jako já jsem tu školu jako dodělal, toho bakaláře, a začal jsem se reálně jako živit jako fotograf, ale takovou opravdu jako cestou od začátku, což by tak mělo být, že začal jsem dělat prostě asistenta jednomu fotografovi, začal jsem se učit, jak to, jako, jak to funguje v praxi, začal jsem se jako víc věnovat počítačové postprodukci, což jsem zjistil, že vlastně samostatný obor, samostatný odvětví, že vlastně jako ani nemusím fotit, že vlastně můžu být jako v klidu za počítačem a jako retušovat fotky. No a tady to trvalo nějakou dobu, ale jak nic mi jako pozitivního mi to jako nepřinášelo. Nezjistil jsem rozhodně jako žádný jako naplnění, nebo že bych prostě šel tím směrem, kterým bych jít měl, a že bych dělal něco, co by mě reálně bavilo. Prostě dělal jsem to, protože jsem to vystudoval, a protože bych to jako dělat měl. Ale jakže bych to měl nějakou radost, to se rozhodně jako říct nedá. A říkám, tady to období trvalo nějakou dobu, a pak jsem byl v situaci, že jsem jako... to jako relativně zjednodušil. Já jsem jako chodil s dvouma holkama najednou. To jsem někde slyšel. A nemohl jsem tu situaci vyřešit. A v tu chvíli jsem to vyřešil tak, že jsem se prostě přihlásil do toho Masterchefa, protože to člověk zmizel na Slovensko na 2 měsíce, pokud tam teda jako, když jsem tam vydržel, tak jsem tam byl 2 měsíce, a tím pádem jsem tu situaci doma nemusel řešit. Jo, to se točilo na Slovensku. To točilo na Slovensku, přesně tak. Jo, takhle. A to bylo vlastně ještě v té době, když se tam bylo... to bylo, já si to pamatuju na začátku, když se tam krajeli nějaký ty tuny cibule, jak kde byl nejrychlejší, tak prošel. Na nějakým vojenským letišti, myslím, že to bylo. Já si to pamatuju. Napadla tě jednodušší verze, jak se rozejít s dvěma holkama na jednu, než se přihlásit? Ale já jsem nevěděl, jak to chci vyřešit tu situaci. Kdybych věděl jak, tak to udělám.
Předpokládám, že ani jedna z nich nebyla Sára ještě. Byla. Jo, byla. OK. To jsem právě chtěl říct, že vtipně, že s jednou z nich mám teďka dítě. Ale mezi tím bylo těch asi 12 let, no. Jo, cesty Markovi jsou nevyspytatelné. OK. No dobrý, no, tak tím pádem teďka jsme v tom Masterchefovi, tak ho teda úplně přeskočíme. Skončil jsi třetí. Uhum. A tvoje cesta vedla, tuším, do spousty známých restaurací na stáže, nebo něco v tom smyslu? No, ono jich zase taková spousta nebyla, ale úplně jako první vlastně bylo, když jsem z té soutěže vypadl jako třetí, tak s mým kamarádem Martinem Kortusem, který tenkrát byl spolumajitel restaurace Barbar, která už myslím neexistuje, tak jsme si domluvili, že uděláme takový jako večer, kdy já si postavím vlastní menu, pozveme tam prostě jako nějaký jako lidi, kteří to bude zajímat, restaurace se vyprodala a já jsem vlastně měl jako první reálnou zkušenost po tom Masterchefovi, že prostě budu jako ve opravdické kuchyni a budu prostě vařit pro jako opravdický hosty, nejenom pro ty fejkový v televizi. A to jsem jako zjistil, jak náročný to reálně je. Byla to kopačka. Tři dny jsme dělali nějaký přípravy, což jako teďka zpětně, jako tři dny prostě v kuchyni jako nic, prostě to je jako normální. Ale tenkrát, když to člověk zažije poprvé, tak já jsem myslel, že se posilu. Jako, že to byl takovej extrém. Já jsem vůbec netušil do té doby, jako jak strašně moc náročný to je, takhle prostě držít rukama. Ale jako nějakým způsobem jsem to dal. Během příchodu prvních hostů po těch třech dnech příprav, tak si pamatuju, že jsem krájel pažitku. A řízl jsem se při tom krájení tak moc do ukazováčku, že jsem se jako uřízl kus nechtu i takhle s tím bříškem. No tak ten prst tam jako zdeformovaný od toho, protože tak už to jako nedorostlo do té jako původní velikosti. Já jsem si uřízl jako prostě kus toho prstu. Čekal mě celý ten víkend toho, co tam jako budu vařit pro ty lidi, že jo. Čirý zoufalství naprosto. A oni, strč to do pepře, paď to do prdele, to nemusíte vážně. Do soli musíš. Ne, dobře, to prý za celý tu ránu. Říká se to, nikdy jsem to neskoušel. Takže jsem si to takhle vomázal gumičkou, vzal jsem si rukavici, tu jsem si dal na tu ruku, zase mě furt plnila tou krví, tak jsem si musel jako vylej tu krev. A znova jsem pokračoval v tom, co jsem měl dělat. No a takhle jsem jako odvařil ty dny. A no, to byl jako začátek pěkný. Já tohle to znám ze soli, protože ty to strčíš do té soli a ona si tam udělala taková pěkná krustička z té krve a úplně si to zacelí a ta sůl to vysuší tu ránu pěkně, víš? No, pokud se to někomu jako... Ale není to ráda, že? Pokud se to někomu jako stane, takhle hodně řízen, tak nejlepší, co můžeš udělat, je použít věc, která se jmenuje gelitaspon. Máš se to používá nějaký jako třeba nevím, amputace prstu nebo něco takového. Je to prostě takový polystyren, který si odtrhneš, odstříneš, dáš si to na nějakou jako fakt jako vážnou řeznou sečnou ránu a ono se to nasáhne tou krví, fakt to jako zacelí tu ránu a pak si to tam něčím jako vážeš a ono je to prodyšný materiál, takže pod tím se ti ten prst hojí, ale prostě zastaví toto krvácení. A nemusíš to potom strhávat, když si dáš třeba nějaký obinadlo. Jsem přesně udělal, že to fačoval potom. Ty to toho zaroste. No. Ty to zaroste, pak to jako strháváš a jdeš od znova. Použil jsi to někdy ve FOEGu? Jo, jasně. Jo? Tak tam, ježiš, to jsme takový zranění, kdy jako gelitaspony byly, vlastně ani, už ani nefungovaly. A proto tam děláme se sekerama, takže to nejsou horší. Jo, to je ono. No dobrý, tak já bych potřeboval ještě slyšet ale nějaký příběhy z těch dalších restaurací, protože to mě fakt zajímá, jakoby, jak ses, byla to pro tebe taková hlavní škola, že jo, jakoby ten takový ten reálný biznis v té kuchyni. No, začalo to v té restauraci Barbara, ale tam jsem jako nezačal pracovat. Tam jsme pak udělali jenom takovouhle jako víkendovou akci. A pak jsem si prostě jako reálně hledal už jako nějaký místo v kuchyni. A přesně přes tady toho kámoše Martina, tak ten měl se jako jiného kamaráda, takovýho malýho pána s napoleonským komplexem, který si myslel, že je Francouz a přitom nebyl, ale byl jako hrozně jako odborník na francouzský vína a měl takovou vinárnu restauraci na Malostranském náměstí na Arbesáku. Jmenoval se to Pierre Paul Jacques a chtěli tam jako nějak víc vařit, měli tam jenom nějakou prostě paní na myču, která tam zároveň prostě mazala sendviče a chtěli i nějak vařit, tak si mě tam najali a oni neměli kuchyni, tam fakt měli jako dvouplotínku. A jídla jsem prostě vydával jako na mrazáku, do kterého se zároveň musel jako chodit, musel jako otvírat. A když jsem si tam potom jako vybojoval, že bych prostě potřeboval aspoň nějakou jako skřínku nebo něco, jako co by tam sloužilo, jako ten výdejní pult, tak mi tam takhle jako jednoho dne krásného, při tom, co už tam jako byli hosti a všechno, já tam byly roztočené v kuchyni, tak mi tam prostě přivezli takhle krabice z IKEA, tam jako takhle hodili. A já se to jako postavím, takže já při té směně jsem prostě fakt jako doslova jednou rukou jako šrouboval, druhou rukou jsem takhle prohozoval ty něco na té pánvi, abych si tam tu kuchyň trošku nějak jako postavil.
A to bylo jako, to byla pořádná škola. Uh-huh. Jediné, co mě na to mrzí, bylo, že vlastně jsem v té kuchyni byl sám, takže jsem se nemohl jako zároveň učit od těch dalších kuchařů. Uh-huh. Že protože jako z toho podle mě kuchaři nejvíc benefitujou, že dělají v týmu lidí, uh-huh. a učí se jak sami od sebe, od těch dalších, tak od toho šéfkuchaře. Prostě učí se z té týmové práce. Když to já jsem tam jako, mě do toho hodili samotného, takže jsem si to jako celý musel sestavit a vymyslet sám, což je jako velká škola, ale je to škola, že se jako učíš sám od sebe a přicházíš prostě metodou pokus omyl na to, jak ty věci dělat. A jako to je jako jediné, co mi na tom mrzí, že tady tu zkušenost jsem na tom úplným začátku neměl. Uh-huh. Ale jako prdel to byla velká, no. Pak jsem jako viděl, jak se ten majitel začal jako chovat k dalším lidem, co tam pracovali, třeba jako k sommelierovi, k lidem na place a tak. A říkal jsem si, že jako snad se nebude takhle chovat i ke mně, protože jako mě si považoval, protože to vaření mi šlo a lidi tam jako fakt na to jídlo chodili a jako celá ta jako spolupráce fungovala velice dobře. Ale pak to samozřejmě taky přišlo, no, že jsem jako jednou takhle dojel, jsem ještě neměl ani auto, jsem jezdil na kole furt, tak jsem dojel domů z práce úplně urvaný a tam jsem ještě já jsem dělal třeba jako nějak 19 tisíc měsíčně, a takže tam prostě 5-6 dní v týdnu, že jo. Jo, no. Jako úkot. A teď jsem jako dojel urvaný domů a on mi třeba, já nevím, v 11:30 on jako volá, ožralej, to bylo jako znát na hlase, že jako proč tý kuchyni tam prostě nějaký jako vývar nebo něco takový. Já jsem prostě dovařil vývar, byl ještě úplně horký, tak aby nezničil lednici, tak jsem ho nechal venku, že mi jako do rána vystydne, ráno tam přijdu a dám si jako do lednice. Stejně to dělám doma. A prostě a on tam začal mi tam jako vytahovat prostě věci z poliček a podobně a tak na mě jako řval do telefonu. A tak jsem jako položil ten telefon a teďka jenom prostě to rudo před očima. Tak jsem sedl na to kolo a dojel jsem se s ním pohádat. Poslal jsem ho do píči, on mě taky. A tak jsem na výpověď restaurace domů měsíců zkrachovala, no. A myslíš, že zkrachoval kvůli tomu, že jsi tam přestal pracovat, nebo to bylo nevyhnutelné? Ne, samozřejmě, jako, to je to, co sám sobě tvrdím, že protože jsi tam přestal pracovat, tak zkrachovala. Jestli to tak bylo, nevím, ale když jsem tam potom si další den přijel pro nějaké věci, tak on tam jako takhle ten majitel jako seděl prostě v zástěře a čekal, až jako přijdou nějaký lidi, tam jako nikde nikdo. Jsem se s ním ještě znova pohádal a šel jsem pryč. No. Představoval jsi vůbec tu realitu takovouhle, že bude takhle jako přísná? Ne, jako to nemáš tušení. Čekal jsi něco jako lepšího asi? No já jsem nečekal, že ten můj nástup do té gastronomie bude takovejhle, že prostě budu v kuchyni, která není kuchyně, no, a budu tam vlastně dělat sám, místo toho, abych se pak přidal do nějakého týmu. Tak jsem právě potom jako chtěl změnit, a ne, že by to bylo něco lepší. To tě muselo strašně otrávit, ne? Trochu, ale no. Na druhou stranu jsem si jako říkal, že prostě tady to byla nějaká jako první zkušenost. Já jsem tam jako nebyl krátce, než jsem byl třeba rok jsem tam mohl dělat. Je to potom Masterchefovi, ale? Je to potom, no. Okay. A potom jsem skončil tady v té restauraci, tak jsem vlastně se už přidal do La Colazione, to se jak mají Aromy, La Finestru, uh-huh. a tady ty uh-huh. jako špičkový restaurace, kde jsem vlastně chvilku dělal v jedné restauraci, v té La Bottega di Finestra, ale jako chvilku jako uh-huh. opravdu v řádu, já nevím, jestli dní nebo týdnů. Takhle jsem jako prošel těch restaurací víc vždycky na chvilku, až jsem jako zjistil, že mají školu vaření. A protože vlastně už mě jako začínalo docházet, jaká práce to reálně je, být v kuchyni. A že vlastně, nevím, si úplně nejsem jistý, jestli to chci dělat. Vlastně. Ne, že bych nechtěl vařit, ale že prostě přesně tady ten jako model toho jako linkovýho kuchaře, jestli jako to je pro mě, a když jsem myslel, že mají tu školu vaření, tak mě jako napadlo, že možná tady to by jako byla cesta. Tak jsem tenkrát jako majitelovi Ricardovi jako vysvětlil, že jako hele, já vlastně jako nejsem úplně jako normální kuchař, blablabla, umím jako anglicky, myslím si, že umím mluvit s lidma, myslím si, že umím nějak jako vystupovat. Možná bys pro mě měl využití té škole vaření. Uh-huh. A on mě upíchl tam. Uh-huh. Takže jsi dělal v té škole vaření? No jasně. Tam mě jako upíchl, jako tam byl jeden jako šéfkuchař, který právě k sobě scháněl někoho, protože toho jako na něj bylo hodně. Uh-huh. Jak jako kurzu, tak toho, že vlastně na tom kurzu byl víceméně sám, nebo jako s pomocníkem jako na mikce a jako nějakým jako manažerkou, co tam byl. Ale potřeboval k sobě dalšího kuchaře, který mu prostě dal nějaký úkoly, a to jsem v tu chvíli byl já, což pro mě bylo úplně jako fenomenální, protože najednou jsem už se od někoho učil, zároveň jako jsem měl klid, a chodili tam ještě i další kuchaři, tam vlastně jako na ty kurzy jako vyučovat, a to jako včetně zahraničních michelinských kuchařů a tak dál, tam jsem právě poznal třeba Pohrajcha, Punčocháře a tady ty. Vlastně ty hvězdy, ty velký jména se tam začaly střídat, a já jsem tam furt byl jako ten jako pomocný kuchař, takže každému, kdo tam byl, tak já jsem pomáhal. A od všech jsem se prostě mohl něco učit. Což bylo jako, ona to byla škola vaření a pro mě to byla největší škola, i když jsem tam pracoval, protože jsem fakt jako mohl všechno jako vstřebávat. A nejenom ohledně
vaření jako takovýho, ale i ohledně prostě toho, jak taková škola vaření funguje. Zažil jsi vlastně někdy, dejme tomu, nějakou autoritu, se kterou jsi měl problém, že třeba si měl problém ho jako respektovat, nebo si vždycky s těma, jakože, co se týče těch jakoby velkých jmen, nebo si to vždycky bral tak, jakože, jo, já to tady přetrpím, že na mě třeba někdo řve a zároveň se díky tomu něco naučím. Hmm. Takhle, já jsem vždycky měl problém jako s respektováním autorit, nebo ne s respektováním autorit, jako jsem měl a mám respekt jako velký spoustě lidí, ať jsou to třeba ty, jako který jsem jmenoval, ať je to ten Ricardo, který na mě jako taky milionkrát řval a jako mě to sralo, ale prostě viděl jsem, že jako je, takže to takhle chodí a že to je v pořádku, ale když vemu třeba příklad toho prvního šéfa, toho, se kterým jsem se jako fakt vyřval v té restauraci, tak tam jsem ten problém měl, protože jsem jako viděl, jak vlastně on je zlej k ostatním lidem a vždycky, když se jako ožire, tak jak se prostě chová. Takže v okamžiku, kdy se to samý stalo v konfliktu se mnou, tak to taky by ustilo v ten jako, v to, že jsme se úplně jako, že se naše cesty rozešly. Kdežto, když byl nějaký konflikt třeba jako s Ricardem, tak prostě jsem jako sklopil hlavu a nechal jsem se vyřvat a dál jsem dělat to, co jsem dělat měl, protože to jako bylo na místě. Ona je ta vlastně taková ta tenká hranice mezi tím, že když se po tobě jenom někdo vozí a chce tě prostě zjebat jenom, aby si zlepšil náladu, a když se po tobě vozí, protože tě chce právě vybičovat k lepšímu výkonu, nebo tě chce něco naučit víc, rychlejc, nebo něco podobného. To si přesně pamatuju, takovou jednu situaci, kdy mi chtěl vybičovat k lepšímu výkonu. Bylo to během kurzu a teď, co jsme to dělali za dezert? Myslím, krém karamel. Prostě byla jako gastronádoba v konvekťáku a tam byly takový ty malý remosky, prostě malý mističky. A teďka ty byly vodní lázně, takže byly prostě brutálně horký. Jsem odevřel ten konvekťák, abych to vyndal, a měl jsem prostě dvě utěrky. A on, no, Marcello, use your hands, you need to experience the pain. Co, a tam ty lidi, že? Prostě 20 lidí na kurzu. Těma utěrkama jsem vyndal tu gastronádobu, a teď jsem se dá se ty utěrky položil a teďka těma rukama začal vyndávat ty remosky. Tak jsem se vyndával. Jsi prděl. Ne, on takhle jako koukal, jako kejval. Tak to bylo v pořádku. To byla ta jako škola, kterou mi dával. Jako, ale no. Trošku šikana, ale za prvý jsem vděčný za tady tu zkušenost, protože jako mě to naučilo, že ta bolest se dá zvládnout. Da. A za druhý jako je to příběh, který velice na to opakuju a prostě dál opakovat budu, protože je to perfektní. No. Prostě kuchař musí mít ruce s asbestu. Jasně. Tak, teďka víš, jak to využívám na fuego, když se jako tam hrabu prostě v uhlí horkým a ty lidi se k tomu ohništi ani nemůžou přiblížit. A prostě já tam na to jako šáhnu, takhle prostě vemu vole kládu, která je napůl žavá, na mé rukama ji přendám, ale na to prostě koukají, jako já jsem úplný blázen, ale prostě člověk se jako zvykne. A tady to byly ty jako začátky, takže jako já jsem za to rád. Kolik ti vlastně teďka je? 36, myslím. 36? Myslíš? Včera jsem se ptal Sáry, kolik mě je 36 nebo 37, ale myslím, že 36, no. Já tím taky vždycky přemýšlím, jestli mě je 25 nebo 24, no. 25 nebo 40. OK, já bych tuhle tu věc považoval za uzavřenou. Vlastně díky tomu, jak jsi mediálně známý, tak máš docela solidní Instagram. A na Instagramu učíš lidi, jak vařit. Je to spíš tvé hobby, nebo to bereš jako, že živíš ten Instagram, aby žil? Jakoby, ne, ten jako Instagram jako takovej je jako z obrovský části i moje práce, ono tak dřív nebylo. Já jsem tam jako dával prostě nějaký jako recept, co jsem udělal, ani nenatáčenej, ale v okamžiku, ani ten Instagram nebyl nějak velký, ale v okamžiku, kdy jsem začal ještě tenkrát jenom jako do stories, který se potom jako ukládali, když jsem začal točit videorecepty, tak ten Instagram jako začal stoupat, protože to jako lidi začalo víc zajímat. A teďka ty Reels videorecepty, které dělám, tak jako fakt to beru jako svoji práci a díky tomu, že jako o to lidi mají zájem, tak mě to jako může i z velké části živit, že potom jako udělám nějakou reklamu na Instagram a jako to mě fakt jako z části živí. No. Hlavně takhle jako přes zimu, když jako není fuego, tak ne, že by jako nefungovalo, protože lidi pořád jako nakupují vouchery, jako dárky a tak dál. Mm-hmm. Akorát se to potom všechno jako musí zrealizovat přes tu sezónu. Ale teď zrovna jsem jako nad tím přemýšlel, že vlastně od té doby, co skončila sezóna,
tak jsem se jako reálně nezastavil, protože prostě to je jako, že chci udělat. Támhle vole 3 videorecepty, který chci udělat z vlastní vůle, pak támhle 3 nějaký, který mám jako reklamu a teďka samozřejmě tam se člověk jako fakt snaží, aby to prostě bylo jako hezký, aby klient byl spokojený, aby se to zároveň jako lidem líbilo, aby to nebrali jenom jako, že to je reklama, protože takhle to jako, no, bych to jako mít nechtěl. A vlastně jsem jako zjistil, že to je jako strašný práce. Hmm. Já třeba, já vím, že podle tebe doteď vařím uře na paprice, mm-hmm. A myslím, že snad zmizelo z těch stolíček. Já jsem to udělal na schvál, ono nezmizelo. To jsou ty výběry, do kterých prostě jsem, já nevím, jestli před rokem nebo rokem a půl přestal ukládat věci, protože začaly fungovat týlska. Aha. A když takhle uděláš recept, který dáš do stories a pak ho uložíš, tak jestli ten recept vidělo třeba pak 10 000 lidí, 15 000 lidí, a když to uděláš jako reelsko, tak to kuře na paprice, který jsem do reelska předělal, tak vidělo třeba jako 600 000 lidí. Mm-hmm, jasně. Takže já už vůbec nedělám video recepty do těch stories, děláme jenom do reels a právě to kuře na paprice jsem naschvál smazal, abych ty lidi donutil se... Vle, já tam jezdil, tam a zpátky, no, snad půl hodiny. Všechno je to v těch reelskách. A je tam předělaný, jako líp udělaný, jako líp natočený, protože mě se vlastně na to, jak úspěšný recept to byl, tak se mi vlastně nelíbilo, jak jako, řekněme, jako amatérsky byl natočený, tak jsem si říkal, prostě předělám ho damu jako větší péči a takhle postupně jako předělávám i nějaký jako další starší recepty. To není tak, že bych neměl kuře na paprice, ale prostě mě tam hlavně záleželo na tom čase. Mm-hmm. Jak dlouho se vaří to kuře v té paprikové vodě, než ho máš vytáhnout. A to jsem prostě potřeboval v tu chvíli vědět. Nemusím to najít. A to vždycky zapomenu, nejsem schopný si to někam napsat, protože samozřejmě říkám, Marek Pavel, bude mít vždycky ten recept tam vole v těch storíčkách. OK, takže tam, vím, že mám hledat v rýlech. Já bych to jako neudělal, abych to smazal. OK, samozřejmě ještě teda kuře pičo, dělám docela často. Dnes to tak, ne? Kuře pičo. Kuře pičo byla první varianta, to byl takový jako můj nekonečný projekt hledání perfektního kuřete, no. A ten projekt doteď jako prostě neskončil a kuře píče byla první taková varianta, jak to kuře úplně dokonale a nefunguje dokonale, protože většina lidí si jako vykouřila celou kuchyni. Lepší varianta je recept vždycky kuře, ten jako doteď považuji asi fakt jako za nejlepší cestu, jak upéct kuře, tak aby mělo jako všechno, mělo jako brutálně šťavnatý prsa, aby mělo křehký stehna, takže vytáhneš kost toho masa a měl dokonalou kůži a měl výpek, ze kterého uděláš šťávu. Mm-hmm. Vždycky kuře to je jako lepší varianta. A teď jsem zkoušel variantu, tu ještě mám natočenou a ještě ne zveřejněnou, a to je asi varianta jako slavnější recept nebo známější recept, ne můj teda. Já jsem se ho upravil, ale jako ten princip není můj. To je, že kuře dáš vlastně přes noc do slaného nálevu, mm-hmm. jako ochuceného a potom ho pečeš. To mě takhle napadá, jaký máš třeba názor, úplně mě to teďka napadlo, jak jsi říkal, jaký máš třeba názor na kuře pečený na plechovce z piva? Nedává to smysl, jakože nedává to moc smysl, jako jediný smysl, který to dává, že to pivo se ti bude jako odpařovat do toho kuřete a nějakým způsobem potom to maso jako udělá trošku šťavnatější, ale u kuřete šťavnatost je závislá přímo na teplotě, který to maso dosáhne. To znamená, že jestli ti do něj jde nějaká jako pára z toho piva a ochutí to a to kuře upečeš, takže v prse bude mít 80 stupňů, tak bude stejně suchý. A je úplně jedno, jestli se dělo na plechovce nebo ne. Takže podle mě jsou to jenom jako zase projekty jiných lidí, kteří taky hledají perfektní kuře. Jo, ale... A tady to byl prostě jeden jako z pokusů. To je úplná blbost, protože se dělo i na kolene a takhle. To nevím, ale já vím, že to za prvý... To už je jako ultra zvrhlost teda. To už je... Za prvý, když to kuře jako vyndáš, tak zjistíš, že to pivo se ti vlastně skoro vůbec nevypařilo z té plechovky, okay. Že je skoro plný. A za druhý, ta barva, co je na té plechovce, tak se při té teplotě podle mě musí začít jako uvolňovat pěkně do toho masíčka. To až ty plechovky jsou nějaký hliníkový, ne? Jo, taky zdravý. No, jasně, taky zdravý, přesně, takže to je super. Pak vole věci jako kuře pečený v solný krustě, že jo, jsme tenkrát zkoušeli. To bylo, jako pečení v solný krustě je obecně jako dobrá věc. Jo, ale to nebylo, že bychom si udělali sníh a tu sůl do toho zamíchali, to je prostě, jsme vysypali prostě 3 kila sole vole, na to kuře a pak jsme toho tam pekli 6 hodin, vole, protože ten žár se nebyl schopný dostat v té elektrické trubě k tomu. OK, takže vaření očividně živí ten Instagram a je to taková plodná půda právě pro tu reklamu. Já tě sleduju už hrozných let na Instagramu. Děkuju. A všiml jsem si, že třeba poslední dobou právě, že máš třeba teďka dítě, že třeba děláš reklamy i třeba na příkrmy anebo na plínky. Myslel jsi třeba někdy, že budeš prostě dělat reklamu na plínky. Hele, nemyslel a
setkal jsem se i s nějakou jako naštěstí jenom jako malou kritikou ohledně toho. Třeba jeden můj dobrý kamarád, který mě stříhá, Kuba, tak mi říkal, že prostě nějaký jako jiný jeho klient, který ho stříhá, tak říkal, no my jsme jako Marka prostě chtěli, protože takový jako drsňák, vole, vaření venku na ohni. Chtěli jsme ho prostě nějakou jako kampaň, no a pak jsme zjistili, že jako dělá reklamu na plinky, tak to jako na ně se nemám, tak ať si vyserou oko. Jako, ne, že, jestli jim vadí, že mám dítě a že to dítě nosí plinky a že vidím docela jako pozitivní věc, že si to dítě na ty plinky aspoň vydělá, tak jako, tak ať si mají problém. Tráví třeba s tebou, mi teďka vypadlo to jméno. Matilda. Matilda tráví s tebou třeba, nebo s váma teda, dny na Fuegu? Doufal jsem, že to tak bude, ale zatím to tak není, protože Fuego je prostě pro dítě, kterýmu je, Matilde bylo, teďka jí jako už roka něco, ale prostě když Fuego běželo, tak jí nebyl ještě ani rok, tak je jako relativně nebezpečné místo. Mm-hmm. A já jsem do té doby, než jsem jako dítě měl, tak jsem netušil zase, jak moc práce dá se o něj starat a jak moc musíš prostě hlídat, jako kde je, co dělá, kam leze, co žere, co má v ruce. A je to horší a horší. Je to, no, je to spíš lepší a lepší v tom, že jako už něco vydrží. Jo. Že jako, že prostě už si představím, že příští rok, až na Fuegu bude, tak už to prostě bude v pohodě, jako jestli někde spadne, jestli prostě sežere nějakou hlínu, tak to už je v pohodě, ale prostě když to bylo opravdu jako to malý mimino, který jsme jako sotva prostě zvládli uspat, když bylo potřeba ho uspat, tak ne, na Fuegu prostě jsou vosy, jsou tam sršní a jako nechceš, aby ti dítě tam spalo v kočárku a teď do toho kočárku tam lítne sršení. Takže Sára byla tuhle sezónu spíš na mateřský a hlídala, starala se o Matildu. Přesně tak, no. O Matildu. Já už na Fuegu taky byla chvilku s Matildou, co nám za mnou jako byli podívat, ale nebylo to tak, jak jsem si představoval, že by tam prostě se mnou fakt jako trávili čas. A ona je Sára hlavně přes takovou tu práci online, ne, na tom Fuegu, takže to mohla dělat i mimo vlastně. No jasně, Sára pracuje na Fuegu z domova. Jo. Samozřejmě, jakože když bylo potřeba, a to vlastně, když byla Sára těhotná, tak to potřeba jako dost bylo, protože nám jako vypadávali z Fuega nějaký lidi, byly taky jako interní problémy, zaměstnával jsem nějaký krysy a tak. Takže bylo potřeba, aby jako zaskočila, takže prostě tam jako těhotná s pupkem prostě pomáhala v kuchyni a tak, tak to jo, ale teďka jako dělá hlavně věci za počítačem. Jaký to je mít rodinný podnik takhle? Je to super. Je to jako, můžu to naprosto doporučit, kdokoliv jako má šanci něco takového mít, prostě mít jako rodinný biznis, tak je to nejlepší, co může být. Já jsem vůbec jako jsem chtěl začít pracovat sám na sebe z toho důvodu, mě strašně sralo svůj veškerý čas věnovat někomu jinému prostě za jako mrzký plat a pracovat na snu někoho jiného a někomu jinému vydělávat ty peníze jako nějakým svým jako umem nebo svojí snahou a nebej za to dostatečně oceněný, což tý gastronomii myslím, že je úplně jako běžná věc, že prostě lidi se tam sedřou z kůže a jako nemají za to dobrý peníze. A takže ve chvíli, kdy ten jako je to fakt jako rodinný biznis, tak to je prostě skvělý, protože člověk jako buduje ten jako svůj nebo ten náš společný sen. Ono právě kolikrát, když slýchávám takhle od známých nebo takhle, když třeba měli podnik a byli to manžele, tak většinou to skončilo jako rozvodem třeba. Jasně, ale to skončí hodně lidí rozvodem jenom tím, že třeba pořídí dítě. Ono jako jakákoliv situace pro ten partnerský vztah je prostě obrovskou zkouškou. Pokud je trošičku jako nestandardní oproti tomu, na co jsou zvyklí, to znamená, že jsou dva lidi spolu a tak než mají to dítě, tak si všechno představujou, že to bude úplná pohoda a to dítě, toto dítě je pro ně potom tou zkouškou a často to dopadne, že spolu nejsou a to se ním platí pro to jako nějaký společný podnikání. Ale to jako fakt musím zaklepat, že my ze Sáru vycházíme jako tady v těch ohledech jako úplně dokonale. Řešíte práce i doma? Jo, jako furt. Ta jako práce je tak strašně velkou součástí našeho života, že tam jako nejsou žádný volna nebo takový to, že by si člověk nebral práci domů, protože ta práce se prostě jako děje i doma. A je to, nám to funguje úplně skvěle. Neříkám, že to takhle jako je u každého, ale nám to naštěstí funguje dobře. To je vlastně vidět, že když máš ty rodinný podniky, tyhle ty rodinný firmy, tak je vlastně strašně důležitý, když zatím, ať je to ženská nebo chlap, kdo je ten hlavní v té firmě, takže za ním stojí ten druhý a že ho jakoby 100% podporuje. Je to strašně důležitý, což teda u vás teda tím pádem asi je. Jo, je to tak a musí to tak být. Jako ani si asi nedokážeš představit, že by to tak nebylo, ne? No moc nedokážu. Jako dřív to takhle nebylo vlastně. Tu práci, kterou dělá Sára, tak dřív dělal jeden můj kolega, který už teďka na Fuegu není, protože se chtěl vrátit zpátky k tomu, co dělal a fungovalo to taky skvěle, ale to, že vlastně teď
to dělá Sára a zároveň já to tím pádem mám jako i doma pod úplnou kontrolou, tak je jako úplně jako ideální scénář. No. Mě vlastně, já se ještě trošku vrátím, ale vlastně za stolik ne. Cítíš v tom, že dáváš jakoby tu, to svoje soukromí trošku na, ne, nechci říct na obdiv, ale jakože, že už to není zas takový soukromí, že ho třeba otevřeš lidem na tom Instagramu nebo kdekoliv jinde. Cítíš se jakoby, já vím, že třeba jste dávali třeba nějakou fotku tenkrát na Fuegu, když Sara byla, myslím, těhotná a ty jsi tam, myslím, kouřil doutník nebo něco takového a vím, že tam byla hrozná smršť jako hejtu. Jakoby přetvořil jsi to trošku v to, že to jako neděláš už tolik, že bys těm lidem servíroval tolik to svoje soukromí? Nebo to máš prostě v prdeli? To ani ne, že bych to kvůli tomu přetvořil. Spíš už to nedělám tolik na schvál, jakože za tolik na schvál jako neprovokuju, ač jako občas jo, ale já mám pocit, že jako když chceš psa být, jako hůl si vždycky najdeš a když prostě jako někoho jako pohorší to, že tam mám jako v ruce doutník na to, když jako spolu jako zapozujeme na 2 vteřiny na fotku a že se k tomu jako musí takhle vyjádřit, jak se k tomu jako vyjádří a ve finále my se tomu jako zasmějeme, jaký jsou lidi debilní. Hmm. Ale mě jako obecně nějak nevadí to soukromí ukazovat, protože prostě ve finále proč ne, lidi jako rádi, nebo aspoň já to tak mám, že jako já rád vidím do soukromí jiným lidem, proto třeba nevím, lidi koukají na pořady, jako je prostřeno, protože prostě si podíváš někomu domů, ať už jako na to koukáš obdivně, nebo ze závistí, a nebo na to koukáš, protože je to nějaký bizár, tak prostě vždycky to je zábavný. A mně nevadí to jako naše soukromí nějakým způsobem samozřejmě do jistý míry ukazovat, když potom jako vidím, že lidi to většinou prostě jako baví a zajímá a těch negativních reakcí je prostě jako málo. A když, tak ty negativní reakce jsou spíš na to, když jako řeknu nahlas nějaký svůj názor, který se nesotožňuje s tím jako mainstreamovým narrativem, který prostě vždycky se mění podle toho, jako, jaký je počasí a jakým směrem jako všechny ovečky jdou. A důležité, jak si to nastavíš v hlavě, no, prostě, no. Jako jestli se tě to dotkne nebo ne, jako s tím do toho prostě asi jdeš, no, že člověk jako... Člověk si to jako nesmí moc brát. S tebou nebudou všichni souhlasit vždycky, no. To nebudou, no. Ty seš, pokud si pamatuju dobře, ty seš docela milovník reality show, ne, jako je Too Hot to Handle a, já nevím, třeba Love Island? Možná? Jo, Love Island taky miluju, super. Teď tě teďka napadá, díváš se třeba na Big Brothera, který teďka běží v televizi? To už je moc na mě. Moc, jo. Moc v tom smyslu, že už to podle mě bude jako jenom bizár. Já jsem viděl třeba půlku prvního dílu a oba se Sárou jsme si říkali, ne, prostě jako na to dost to nebude koukat. Koukal jsi na ty, před kolika lety, to bylo třeba 15 let zpátky, koukal jsi na to taky? Nějaký, pamatuju, jsem koukal jako kdysi dávno nějaký jako vyvolený a nějaký jako první. Já vím, že jsme z toho vždycky byli úplně paf. To bylo nový, no. To bylo super. To bylo nový, no. Já jsem to právě teďkon viděl a jako hrozný. Já věřím, že to je hrozný, přesně to myslím, proto na to nekoukáme. Třeba jako Love Island mě baví, protože nevím, ty lidi tam byli jako zábavní. Fakt jsme jako žrali každý díl, tu handle jako to samý, i když taky se to zhoršuje. Už to není tak zábavný jako nějaká jako první, druhá série, ale ten Big Brother prostě vypadá jako jenom čistě jako trash. A my vždycky koukáme na takovýhle pořady, říkáme to jako k jídlu. Víš, jako něco jako vaříme si nějaký jídlo, jíme něco a prostě kulisa, jako na kterou jako vnímáš, ale není to jako, že si sedneš večer a prostě uděláš si hezký večer u jako Love Islandu, to zase ne. Ale ten Big Brother si zatím jako nezasnoužil, ani to by byl jako kulisa k jídlu. Mě teďka napadla otázka, nechtěl bys si zkusit vlastně soutěž Survivor? Protože by tam ty lidi docela měli jako v tvém týmu docela jako super, jako to ne? Výhodu. Já jsem se tam, člověče, přihlásil. Jo? A oni se mi jako ozvali, abych prostě přišel na nějaký jako casting či co. A pak jsem si řekl, že na to kašlu. Nechtěl bys do toho? Nepůjdu. Fakt ne? Ono se to hlavně točí, ale docela v dobrý čas, nebo se točí nějak jako přes zimu, ne? Takže... Že tam je mimo Fuego třeba. To ani nevím, ale já když jsem potom zase, neviděl jsem vlastně ani jako několik dílů, ale viděl jsem třeba jako kousek jednoho, kousek druhýho a říkal jsem si, když si představím mě tam s těma lidma, já bych to nedal. Já bych to prostě asi nedal. OK, tak přesudem se od reality show, který vlastně tady nemají ani tolik místo v tomhle rozhovoru, jenom mě to zajímalo, protože vím, že si kolikrát odpovídal třeba na storíčka na Instagramu, jo. Že to máš rád, ale že se tam ti hodně lidi i ptají na to. Jak vlastně se stalo to založení Fuega? Jak se to vlastně vyplynulo? Protože já vím, že je to takovej trošku
není to úplně monopol v Česku, vím, že existuje ještě jeden člověk, který něco takového dělá. Dělá ještě jako na ohni, ještě vaří, úplně první, kdo začal vařit na ohni u nás, tak je Hugo Hromas. Ten dělá spíš jako takového cateringy, jako svatby a podobný. A pak ještě kluci Projekt Země, taky vaří na ohni. Ale jako nikdo z nich nedělá vyloženě jako kurzy vaření na ohni. Takže zatím máme dobrý vztahy. Okay. No a jak jsi teda, sedl si z počítače a říkáš si, jo, tak to bych mohl dělat. Ale to úplně ne, ten příběh je takovej, že já vlastně po tom, co jsem, jak jsem se bavili o tom Ricardovi, o té škole vaření, o tom laboratoriu, tak o tam mě Ricardo vyhodil v jeden den, protože, nebo aspoň, on to tak jako podával, já jsem to jako už i tušil, jsem vlastně i chtěl dát výpověď, ale nebo jsem se k tomu dokopat, protože prostě si jako těžký rozhodnutí. Tam on to udělal za mě, protože tam jako chtěl někoho, kdo jako se víc bude držet té cesty, kterou oni mají nastavenou. Jo, já jsem si ty věci dělal jako hodně po svém, řekněme, že jsem nebyl úplně jako poslušnej. A tak mě jako vyhodil a já jsem si řekl, že jako tím prostě končím jako s prací v nějakých jako restauracích a nebo jako jiných školách vaření a podobně, což se mi úplně nepodařilo. Pak jsem pracoval ještě v další škole vaření. To ani nebudu zmiňovat. To vůbec nestojí za řeč. A pak jsem začal jako zkoušet nějakou práci, jako že budu dělat cateringy sám na sebe, že budu nějaký jako právě jako svoje kurzy. Skončil jsem jako u filmu, že jsem dělal jako nějaký jako nebo u reklam spíš, že jsem dělal jako třeba Schwarzenegger, ten natáčel reklamu, tak jsem mu dělal osobní kuchaře. A vlastně něco se jinde natáčelo, tak jsem tam dělal takový jako lepší catering, řekněme. Ale tam zase byly jako jiný problémy, který jsem si předtím nedokázal představit. Příklad. Mám prostě, je objednaný nějaký jídlo. Já mám zadáno, že prostě podávám oběd, nevím, ve 12.30. Ve 12.25 to všechno servíruju, přiběhne produční, řekne mi, že to chce až za dvě a půl hodiny. A řeknu, co s ním mám jako dělat? Oni nemají zaplaceno několikrát ten oběd, takže já buď toto jídlo musím jako schovat a pak ho vydat prostě v mnohem jako horší kvalitě. Nebo bych musel s nima jako dohodnout, že jako fajn, ale tak to musí je zaplatit a já to musím je znovu nakoupit. Prostě je to tak trošku jako neřešitelná situace. A takovýhle problém mě hrozně vadily. Tak si říkám, že to taky není to, co chci dělat. A fakt jsem jako doslova jsem nevěděl co. A teď jako pořád jsem žil z toho, že mi přišla prostě občas jako nějaká nabídka na nějakou jako akci, tak jsem ji jako udělal. Měl jsem prostě na jeden, dva nájmy. A tak to šlo jako furt dál. A věděl jsem, že to prostě není jako dlouhodobě udržitelný. A nemohl jsem nic vymyslet. Ještě jsem do toho jako strašně kalil. Jako brutálním způsobem. Prostě, kdybych chodil ven s Charlie Sheenem, tak na tom budu líp. A potřeba jsem jako od toho taky trošku jako nějak jako utíct, nebo si nějak jako vyčistit hlavu. Tak jsem prostě zkoušel dát dohromady partu kámošů, že pojedeme někam prostě ven do nějakého kempu, že si jako uděláme nějaké jako jídlo, opečem si nějaký bursty, dáme si jako víno, prostě budeme jako v přírodě aspoň jako, že abych nechodil prostě ven někam jako prostě do baru. Vypnout. Prostě vypnout, přesně tak. Bylo to hrozně těžký dát vůbec dohromady ty lidi, protože kde tam jako budeme spát. Tak jsem ještě pro všechny prostě sehnal nějaký stany. A teď, když jsme teda jeli, tak jsem řekl, tak dobře, nebudem si pést bursty. Když jako teda umím vařit, tak jsem koupil takový jako litinový tál jeden. Nakoupili jsme nějaký jako dobrý jídlo a prostě udělal jsem takový jako jednoduchý menu, který jsme tam společně dělali. A bylo to hrozně dobrý to jídlo. Vlastně jako i vizuálně to bylo strašně zajímavý. A vzniklo z toho pár fotek. Nikdo z těch lidí neměl nějak jako silný sociální sítě. Stejně těch pár fotek, když se potom objevilo na Instagramu, na Facebooku a podobně, tak to viděli cizí lidi a ty cizí lidi mi potom začali psát, jako že ježi, ale to je super, co to je, můžeme taky přijet. A říkám, ne, nechte mě bejt, takže prostě jsme takhle jako jednou byli venku. A při tom, co jsem ty lidi odmítal, tak mě vlastně došlo, že o to asi stojí, takže to není úplně špatný nápad tady to nějak jako rozpracovat. A tak tady ten koncept toho vaření na ohni jsem prostě začal jako víc studovat, řekněme. Jako začal jsem zjišťovat, jaký jsou možnosti. A začal se tvořit ten plán toho Fuega, aniž by to Fuego ještě bylo. A opravdu jako poslední prachy, který jsem měl, tak jsem jako narval do nějakého vybavení. Koupil jsem prostě ty tály, sehnal jsem jako vlastně tenkrát částečně jako zadarmo takový jako velký stan, ve kterým potom jako se vlastně jedlo.
Vymyslel jsem si, že prostě se teda bude jako vařit venku, že tam zkusím prostě sehnat nějaký lidi, kteří by tam přijeli jako hosti. Udělal jsem si prostě web jako vlastníma silama přes nějaký jako primitivní editor. A to se bavíme ještě před covidem? To se bavíme před covidem, jo, okay. Jo, jo. To byl rok, když jsem to plánoval, byl rok 2017. Jo, okay. A našel jsem místo, hrozně hezký místo na Kokořínsku, kde vlastně majitel takovýho mlejna měl jako spoustu pozemků okolo takového krásného rybníka a jeden takový plácek mi tam jako pronajal za úplně jako směšný peníze, protože si říkal, že mu tam stejně jako vydrží 14 dní. No. Jsem mu jako ten koncept představil, on říkal, jo, to zní hezky, tak si hraj. Ale oni lidi začali jezdit. Začali se prostě vozdívat a postupně se na sebe začalo nabalovat a takhle to fuego vzniklo. Opravdu jako z té mojí nouze, na který jsem jako začal pracovat, nebo nouze v tom, že jsem jako nevěděl, co reálně dělat, kam se jako ty moje další kroky budou ubírat a že jsem si prostě potřeboval jako od čeho odpočinout. A zjistil jsem, že možná tu samou potřebu, kterou jsem měl já, pro jako vypnout aspoň na jeden den, což je to, co jsem udělal, tak prostě má asi ještě víc lidí. Jako všichni žijem v nějakým jako koloběhu, většina lidí je prostě jako ve městech nebo lidí, kteří jsou naši klienti. A z toho svého života chtějí na chvilku jako utéct, na chvilku prostě vypnout. A Fuego je úplně ideální místo pro tady to. A tím si vysvětluješ ten obrovský zájem teď o to? Řekl bych. Že ty lidi prostě chtějí utíct? Řekl bych, že jo. Aspoň to byla ta moje původní myšlenka, že prostě pro lidi, kteří si chtějí jako utíct, odpočinout, zažít něco zajímavého, znova se vyspat ve stanu, trošku si jako zašpinit ruce. A ten zájem jako je furt větší a větší v podstatě. Já vím, že se hodně v poslední době zmiňuje jako návrat ke kořenům. A cílilo to i na tohle? To byla jedna z těch hlavního catchphrases, že jo? Návrat ke kořenům. Okay. No. Zašpinit si ruce od hlíny a prostě vařit tak, jak se vařilo dřív, hodit maso do uhlí, což jako doteď jako lidi fascinuje, že to vůbec jde. A postupně to rostlo, Fuego. Jako víš, že první to bylo tak, že jsme měli pět stanů a vařili jsme prostě třeba pro 10 nebo s 10 lidma. Najednou si ozvala první firma. Jako ty vole, prostě firma. Jako team building. Jako team building nějaký, no. A teď se třeba i v tom prvním roce se prostě ozvala firma, že chtěla akci prostě pro 50 lidí, což bylo jako nepředstavitelné oproti těm kurzům, který jsme dělali pro 10. Ale já jsem to jako na začátku dělal úplně sám, pak se ke mně přidala tenkrát prostě jedna moje bývalá, ta zase jako od toho rychle utekla, až to bylo moc práce. A nebo prostě jí to jako nelíbilo, to je jedno. A takže jsem neměl žádný jako velký tým lidí. Takže jak byl jako najednou větší a větší zájem, tak logicky jsem musel jako schánět další prostě pomocníky a vymýšlet, kde budou spát, a že by to chtělo jako lepší bavení a lepší zázemí. A takže to prostě furt nabalovalo, pořídil jsem maringotku, pak jsem přestěhoval na jedno místo, pak na druhé místo a teď máme prostě 100 dolů. To je vlastně takový nepřeberný množství vlastně věcí, co tam teoreticky do budoucna lidi můžou dělat. Třeba mi to úplně napadlo, že by si klidně zaplatili třeba celý týden a mohli by tam třeba postavit srub s tebou nebo něco takového, co? Víš, jakože by si tam mohli postavit barák prostě. Jo, to byl super způsob, jak postavit srub a neplatit lidem, aby si ho postavit. Mě teďko napadá trošku jako takový rozdíl vlastně, když jsme tady zmiňovali Hugo Hromase. Jo. Tak na mě to působí, on jak vlastně vaří v té přírodě takový počeštělý, jak kdyby, takový český, hodně takový kotlíkový, ale ty to máš takový, mně to táhne myslím, do té Ameriky. On to má hodně hozený, takový jako třeba jako izraelský kuchyně a něco takového, myslím. Jo. Ale mně ten systém toho vaření jeho mi přijde takový trampovský. Přitom u tebe mi to přijde takový hozený hodně až do Ameriky. Jo, určitě do té Ameriky, tak i třeba když si jenom jako hudba, která tam hraje, tak to je prostě čistě jenom jako country. Americký country. Jo. A já jsem se tady v tom jako hrozně vzlídnul, pak se jako stačilo si pustit seriál Yellowstone a už jsem jako věděl, jak chce žít, jo. Já vím, právě jsem viděl kolikrát i nějaký storíčka nebo prostě fotky, že vy tam prostě s kloboukama už a viděl jsem i nějaký beach, že tam máte a rokovnice. Co tam máš vlastně za auto teďkon? Nějaký užitkový. Gečko, mám nějaký užitkový. Gečko. Já myslím, že máš nějakou Toyotu nebo nějaký. Nemáš tam nějaký traktor? Forda prostě. Ne, traktor mám, ale takový ten jako nasekání zahrady jenom. Jo. A to gečko zvládne všechno. Jo. Tak do toho narveš věcí a do dodávky a přejde to taky všechno. Vojenský auto, no. No jasně. Jsi koukal, že ty jsi byl na nějakém kurzu offroadu, ne, s tím gečkem. Jo, ano, to je G-Class Experience v Gracu. Kde se ty auta vyrábějí, to je jako úžasný zážitek. To musel být super. Vlastně mě tak napadá, vy jste teďka před touhletou sezónou, vy jste tam vyhloubili to jezero, ne? Nebo ne jezero, rybník vlastně.
vy ten pozemek vlastníte? Já nevím, jestli to je vlastně blbý, když se na to takhle zeptal. Ne, to je to úplně v pohodě. Už ho vlastníme, původně tak nebylo, protože vlastně Fuego se několikrát stěhovalo a vždycky bylo strašně těžké najít pozemek, který na to je vhodný, protože to musí splňovat strašně moc věcí. Musí to být jako blízko u Prahy, protože Praha je jako největší zdroj klientů samozřejmě. A i hlavně kvůli nám, bo pro lidi myslím, že by nebyl takový problém dojet dál od Prahy, v podstatě asi kamkoliv, ale my pendlujeme jako několikrát do týdne tam a zpátky. No. Takže čím kratší vzdálenost budeme jezdit, tím je to jako snesitelnější. Potřebovali jsme, aby tam už byla nějaká střecha, protože dřív jsme žádnou střechu neměli a potom jako jakákoliv jako větší nepřízeň počasí nás jako úplně zlikvidovala, dřív jsme prostě museli kurzy úplně běžně rušit. A podařilo se nám prostě najít místo, které bylo úplně jako perfektní. Mm-hmm. Je to kousek od Benešova, takže tím pádem je kousek od Prahy. Je tam prostě stodola, která byla taková jako polorozbořená, řekněme. Měla jako, vlastně byla volně přístupná z obou dvou stran, proto dřív sloužilo jako nějaký nesklad, ale parkovali se tam prostě zemědělský stroje. Mm-hmm. Okolo byl jako hezký pozemek, byl tam právě jako zarostlý rybník. A měli jsme to doma v nájmu. Ale slečna vlastně s její mamou, který ten pozemek měli, tak se toho jako chtěli v jeden moment zbavit. Akorát nám o tom jako zapomněli říct, takže jsme prostě zjistili jedno krásný ráno, že tam prostě jako chodí nějaký realitáci a s dronem to tam jako natáčej. Co tady děláte? A oni jsou tady od paní tý a že se to prostě bude prodávat. A slečna se nám jako nevozvala nějakých 14 dní, kdy jsme jí jako psali, volali a mám jako ticho po pěšině. Pak se teda z ní vypadlo, že nerada řeší jako složitý situace a že to teda ano, že to jako prodává. No, tak prostě jsem udělal jako všechno pro to, abych na to nějakou schrastil peníze a byl schopný to koupit, protože to stěhování na tom Fuego bylo vždycky to nejhorší. A do té doby, než Fuego bylo jako tak velký, jako je tečka, tak to nebyl až takový problém, že když máš, když ti všechno vybavení vejde do jedné maringotky, tak prostě to máš jak cigána, prostě se přesuneš dál a tam to zase rozbalíš a můžeš fungovat. Ale teďka už toho jako bylo tolik, že představa se stěhovat tady z toho místa, kde už jsme to zázemí měli jako tak dobře jako vybudovaný a hledat si nějaký nový místo, tak co jsem si říkal, že bych se na to už snad jako vysral. A tak jsem fakt jako udělal všechno pro to, abychom to koupit mohli. Dopadlo to, budu to splácet do té doby, než budu úplně celý šedivej, ale jako to prostě za to jako stálo, no. Protože přesně tam můžeme udělat ten rybník, můžeme to začít dělat fakt jako hezky, můžeme si tam už jako hrát s detailama. Do té doby všechno bylo tak trošku jenom jako na oko, ale člověk dost přemýšlí o tom, kolik peněz někam nasype, když to nesypeš do svýho, no, a když prostě víš, že tě kdokoliv může potom jako vyhodit o tamtáť a musíš se přesunout dál. Prostě nechce do toho moc. Tak do toho jako nechceš dávat tolik peněz. Musíš, aby to vypadalo dobře, abys tam jako mohl provozovat to, co provozovat chceš, ale jsi prostě opatrný. A teďka už jako můžeme řešit ty detaily. Je to tvoje, no. Právě. Taky se na všechno musíš ptát ty majitelky, no, že, jestli to můžeš předělat, opravit. A když je to někdo, s kým se jako hůř komunikuje, ve smyslu, že ti 14 dní nebere telefony a prodává ti pozemek pod prdelí, tak o to horší ta situace je. Hele, je to vlastně trošku nebe a dudy, jo, ale když se zeptám v tom kontrastu, je to nějakým způsobem, já vím, že jsi nikdy nevlastnil restauraci, ale jestli si to dokážeš nějak srovnat, je to nějakým způsobem třeba příjemnější pro tebe, než kdyby si měl vlastní restauraci? Určitě. Určitě je, protože na tom Fuego mám pocit, jak prostě, kdybych byl šéf nějaký sekty. Vím, že prostě seš úplně jako odříznutý od všeho, nosíš tam ty klobouky, kdyby tam byl kůň, tak tam prostě můžeme jezdit na koni, fakt si tam jako můžeš dělat v podstatě, co chceš, máš tam bránu, kterou si můžeš hlídat s brokovnicí v ruce a člověku jako to dává úplně jako jinou mentální sílu. Mm-hmm. A je to o hodně příjemnější, než mít restauraci. Ne, že bych jako v restauraci nikdy být nechtěl, tak trochu něco takového jako plánuju, ale neříkal bych tomu úplně jako restaurace, ale hrozně počítám s tím, že to bude jenom, nebo ne jenom, ale bude to hrozně o hodně víc starostí, než, nebo o hodně víc nepříjemných starostí, než třeba je s Fuegem, protože na Fuego samozřejmě taky hrozně moc problémů, taky hrozně moc starostí. Ale vlastně svým způsobem každá ta starost je příjemná, protože se to týká toho Fuega. Týká se toho, že si jako stavíš vlastní ranč, na kterém si svým způsobem jako hraješ. Hmm. Ono jako, jasně, děláš kurzy pro 35 lidí na ohni a je jako těžký to všechno jako ukočírovat a říš strašně moc věcí dohromady, ale pořád je to strašně jako krásná aktivita venku na ohni s kloboukem na hlavě a je to prostě potěšující pro jako nějaký jako mentální stav.
kdežto... Kor, když to je tvoje. Kor, no jasně. Mě teďko napadlo, vlastně ono je dost velký problém vůbec si pořídit blbej food truck a prodávat tam jídlo. Byla strašně, to musela být strašně jako dlouhá cesta vůbec si zařídit nějaký štemply na to, aby ty jsi tam vůbec mohl dělat tyhle ty kurzy. No. Jako kolaudace, hygiena, myslíš a takhle? Přesně tak. To... Teďka už je to v pohodě, teďka bychom klidně s Fuegem mohli udělat restauraci, ale no. Já jsem tam vymyslel takovou jako kličku, která je jako úplně legit, ale je to furt trošku klička, protože my neprodáváme jídlo, my prodáváme kurz okay. A my nikomu nevaříme. Ty lidi se tam vaří sami. Já jim jenom ukazuju, jak se vaří s mýma surovinama, ale lidi si mají svoje suroviny, které jsou jenom rekvizity k tomu, aby ten kurz mohli absolvovat. A jestli to snědí nebo nesnědí, to už je na nich. Jak myslíš rekvizity? No jakože rajče není potravina v tom smyslu, jako když máš rajčatový salát v restauraci, aha, tak si koupíš rajčatový salát jako potravinu. Když máš rajče a máš ho z toho důvodu, aby ti na něm někdo ukázal, jak ho nakrájet, tak není ten primární cíl, nebo on si nekupuje ten rajčatový salát, ale kupuje si ukázku toho, jak se nakrájí. A to, že ho potom sní, jasně, už je na něm, okay, chápeš? Jasně. Já mu to jako nikomu nebráním, samozřejmě. Takže on vlastně, teoreticky ten člověk by tam mohl jít a jenom se na tebe dívat, vlastně, to je... Jo, anebo a zkoušet si to s těma surovinama, a pak by nemusel jíst. Ale pak je nejíst. Protože my prodáváme kurzy vaření. Jasně. My nejsme restaurace, neprodáváme jídlo. Říkám, teďka už to máme jako všechno tak v pořádku, že jídlo prodávat můžem. Uh-huh. Ale ty začátky fakt byly takový, protože jako začátky byly úplně, my jsme neměli žádnou myčku, teď máme prostě normálně jako postavený jako domeček, kde máme jako fakt veškerý jako zázemí, nerezy, myčku, máme tam prostě lednice profesionální, máme tam úplně všechno. Ale dřív jsme prostě byli na potoce. My jakože měl jsem potok a mezi chodem se prostě prkínka se jako vomily v potoce, mezi jako tekoucí voda, ale furt jenom voda v potoce a zase se na tom jako dál vařilo. Bylo to jako šílený punk, ale mohlo to fungovat z toho důvodu, že vlastně nikomu jsme neprodávali jídlo. Vlastně já ještě budu trošku pokračovat v té otázce, co jsem se ptal a to je vlastně... A nikomu teda nikdy nic nebylo, by the way. Jakože nikdo nebyl nikdy... Ani z toho potoka. Nikomu nikdy nebylo blbě. To je bečva. Vlastně je to dobrý biznis? Takovýhle biznis? Když ho zvládáš dělat, tak jo. Objevilo se třeba spoustu lidí, kteří jako Fuego chtěli svým způsobem trošku skopírovat. A byli to třeba i lidi, kteří přijeli na kurz z toho důvodu. Aby se to naučili. Aby se to jako naučili a pokoukali a pak to zkoušeli dělat sami, ale jako všichni naštěstí skončili, no. Uh-huh. Nebo naštěstí, jako já bych jim to teoreticky přál, jako kdyby se jim to podařilo, ale a nám to jako neubralo na klientele, ale nikomu se to nepodařilo. Já se ptám hlavně z důvodu, protože lidi, co tě znají třeba hlavně ze sociálních sítí, tak o tobě vědějí, že ty máš rád takovou určitou míru luxusu, že si, když seš mimo sezónu, že si rád zajdeš na kvalitní dovolenou, že si tam zajdeš do kvalitní třeba michelinské restaurace, třeba byl si u Nassima Bottura, že jo, mm-hmm, jsem koukal na takovou tvoji recenzi trošku, která byla vlastně třeba u mě, poprvé, co jsem viděl z tého restaurace nějaký jakoby vizuální, audiovizuální vhled do toho, tam tuším, že tam s nějakýma těma barvama pracoval, že jo? Mm-hmm, ano, to je Painted Wheel se to jmenuje, kde má asi pět omáček a uprostřed kus masa. No. A vím, že jsi tenkrát říkal, že to byl jeden z nejlepších zážitků, co jsi kdy zažil. Trvá to doteď? To rozhodně furt platí, pořád to nic nepřekonalo. OK. Tak to je super. Aby, jako, nedokážu si představit, že to něco jako reálně překoná. Rozhodně tam chci jít znova, abych si to ještě jako vlastně zpětně jako ověřil, jestli z toho budu furt tak nadšený, ale bylo to jako úžasný. No. Mm-hmm. Já nevím, jestli ti to nebude nepříjemný, ale když tak mi to řekni, řekl bys, že třeba jak velkou část svého majetku dáváš do toho, aby ses měl dobře? To zajímavá otázka, ale možná ještě trošičku rozveď. Protože majetek je jedna věc a ten jakoby zůstává, že jo? A pak máš jako nějaký jako finance, kterýma disponuješ a ty dáváš do toho, aby ses nějak měl. Řídíš drahý auto, žiješ v centru Prahy, miluješ drahý hodinky, rád jezdíš na drahý dovolený. Jestli to je něco, co ti bere hlavní část tvých peněz, nebo jestli to je něco, co ti jakoby, kdybys to dělal dál, že ti to nebude dělat jakoby problém v tvých financích. Jako jestli to je pro tebe součást života, kterou vlastně jak kdyby
kdybys dělal dál a dál a dál, jestli ti to nebude dělat problém v životě, jakoby. Já nevím, jestli to chápeš, jo, jak to říkám. Já myslím, že už chápu. Takhle, nic si nesmím přehánět, ale myslím, že Rytmus to řekl nejlíp. Gádže nemíňají love. Okay. A prostě člověk by měl umět utrácet peníze pro to, aby dělal radost sobě a lidem, který má rád, a aby prostě si žil tak, aby žil šťastně. A je strašně moc lidí, kteří jsou schopní vydělat nějaký rozumný peníze, a pak se je strašně jako zdráhají je utratit za něco, co jim udělá radost. A tady to já prostě nemám. Já jako, když to není jako úplný úlet a prostě něco, jako, něco se mi líbí a chci to, tak prostě udělám všechno pro to, abych to získal, bys třeba to auto. Já jsem prostě vždycky jsem chtěl Gčko a přišlo mi úplně jako nereálně si ho pořídit, ale prostě jsem si řekl jako fucky, tak vole, pak mi pozejtří přejede auto a přejede mi nějaký Gčko někoho jiného. Tak do prdele, aspoň prostě si ho jako jednou koupím. A ještě jsem si říkal, tak ale budu třeba střídmej, prostě koupím si prostě 300 diesel. Říkám, ne nasilat, koupím si 8-válec. A to bude hrát hrozně moc. Lidi mi říkali, ježi, to se nekupuj, ty vole, to bude hrozný do toho auta, prostě jak koupovat benzín. Říkám, ale kdykoliv to auto nastartuju, tak jsem šťastný. Uh-huh. A jako nijak mě to vlastně neomezilo. Jsem myslel, že to jde, že to prostě člověk jako hecne a není to tý míře, že by to člověka fakt jako zrujnovalo a jako rozhodně by byly takový třeba auta nebo hodinky, které by jako mě zrujnovaly, ale pokud jako si to jako užiješ a máš na to, tak proč to neudělat? Ty jsi nedávno koupil, jsem koukal, já teďka nevím přesně, jestli to řeknu správně, Audemars Piguet se to jmenou ty hodinky? Audemars Piguet. Audemars Piguet. Takzvaně APčka. APčka. Já vím, že ty jsi vždycky Rolexky a podobně. Byl tohle tvůj sen, co si koupit? Jo, určitě. Jako mít Royal Oaky, což je jakoby ten model, který jsem pořídil, tak to byly jako jedny z mých vysněných hodinek. A já jim říkám covidový hodinky, protože ty jsem koupil třeba v ten nejvíc nevhodný moment, ve který jsem je koupit mohl, protože to znamená tak, že na takový hodinky, když máš to štěstí, že tě na ně zapíšou, tak čekáš několik let, než si je můžeš koupit. A já jsem přišel jako úplně prostě random z ulice do toho jako butiku, protože ty si je můžeš koupit rovnou, ale musíš si je koupit potom přes nějaký Chrono 24, kde za ně dáš třeba dvojnásobek mm-hmm. toho, co stojí v tom retailu. A ty jsem přišel do toho butiku a bylo to ještě v době, bylo to před covidem, kdy na ně zapisovali i jakoby cizí lidi, řekněme. A tak mě teda jako tak mě nezapsali a řekli mi teda, že čekačka zhruba nějaký třeba jako 3 roky. Tak říkám, OK, tak jako do té doby, prostě vím, kolik stojí, tak na ně prostě jako budu šetřit. Jako dám prostě peníze bokem, prostě vím, že mám zhruba 3 roky. No jenom, že oni se ozvali za 30 dní. A bylo to přesně v době, kdy jsme na manifestu otevřeli stejkovej stánek a zároveň přesně v době, kdy začal covid. Takže úplně nejhorší možná doba. Prostě člověk jako by měl šetřit všechny peníze, co jako má, aby jako přežil prostě prostě pandemii a všechno možný. Do toho jsme otevřeli podnik, kam jako měli chodit, prostě mělo chodit strašně velké množství lidí a najednou s tím covidem se jako celý manifesto prostě zavřelo, ale ne, že by nám jako snížili nájem. No a oni mi zavolali, že tam pro mě mají tady ty hodinky a že se jako můžu vyzvednout. No píči, co dělat? No. Je pro tebe třeba další level pátek? Nebo to je tak na stejném levelu jako ty Royal Oaky? Víceméně na stejném levelu, ale je to jako, nebo další level je to v tom, že jako prostě pateky nebo konkrétně třeba jako Nautilusy, který asi chce jako většina lidí, co nějak jako prožívá hodinky, tak si jako myslím, že si prostě v žádný jako dohledný době nepořídím, protože na ty jako nejde zapsat, zkoušel jsem to, stejně jako velká spousta dalších lidí, ale tam prostě pokud nejseš klient pateku spoustu let, nemáš od nich aspoň prostě třeba 5 hodinek, tak tě na ty Nautilusy nezapíšou, nebo konkrétně na Nautilusy nezapíšou, a když by jo, tak mě stejně budeš čekat 5 let. Mm-hmm. A jako, a vlastně, a stejně stojí 1 000 000. A stejně budeš čekat 5 let a stejně ty nezapíšou. A když bys jich chtěl opět rovnou, tak prostě za ně dáš jako 2 000 000 a to už je jako tak strašně zvrhlý. A vlastně to i jako z investičního hlediska je to už úplná píčovina, kupovat hodinky za ten, jako nad ten retail, že jako to je fakt jenom jako pro ty lidi, kteří jsou jako fakt jako velký milionáři a jim to úplně jako jedno. A není to pro jako nadšence, jako jsem já, který na každý ty hodinky musí jako reálně nějakým způsobem šetřit a vždycky je to prostě jako rána, když něco takového pořídím a jenom si musím jako spočítat, že jako to je ale v pohodě, to jako dám. Já mám vlastně ještě 3 otázky na tohleto. Jenom chci říct, že vlastně já se začal díky tobě hrozně zajímat o dražší značky hodinek. Jakoby fakt mě to zajímá, nehledě na to, že na to nemám peníze a jsou to drahý hodinky. Jasně. Bereš třeba, když vezmu ty Rolexky, bereš je jako
pracovní hodinky, že v nich prostě děláš. I ty APčka. Jo, jako, fakt jo. Jako total. A to je, když jsem se o tom třeba bavil potom jako s lidma z toho AP butiku, tak to je to, co oni jako cenějí na tom přístupu, že jsem ty hodinky jako nekoupil, tak abych si je prostě vzal jako párkrát na večeři a měli jako jinak trezoru, ale že je jako reálně používám a že potom jako jsem tam s nima na fuegu, jsou tak seškrábaný, tak prostě jako v úzovkách poničený, ale pro mě nejsou poničený. Pro mě mají jako patinu, kterou jsem jim dal já nemám v plánu je jako prodat a i kdybych je prodat chtěl, tak je prostě nechám jako super vyleštit, většina těch škrábanců prostě bude pryč a stejně prostě prodám za mnohem víc, než za to jsem je koupil. Ale všechny hezké věci jsou prostě proto, aby se užívaly. A je to úplně jedno, jestli jsou to hodinky, jestli je to auto, nebo jestli je to jako, tak mobil člověk používá normálně, ale nebo já vím příklad výborný tady toho. Termín bávař. Prostě lidi, co řídějí bavoráky, hlavně ty jako moderní bavoráky, jsou těma autama úplně posedlí. A bavoráky jsou strašně jako krásní auta, jako uvnitř jsou prostě extrémně ve vůni. A většina jako bávařů na ty auta strašně jako háklivá. A já jsem teďka chvilku měl X6 a zbavil jsem se jí úplně jako strašně rychle, protože mě v tom autě bylo tak nepříjemně, protože cokoliv se tomu autu stalo, tak jako, je to jako hrozný šrám pro to auto a já nechci mít něco, co se jako bojím použít a nemůžu to tím pádem užít. Víš, já jsem prostě, ta auta jsou hrozně široká, nebo ta X6 je hrozně široká, blbě z toho vidíš, a bydlím na malý straně, takže prostě tam máš jako strašně uzonký uličky s vysokýma obrubníkama. Takže já jsem jako během dvou dnů jsem prostě škrábil dva disky. A jestli jako jeden disk, já nevím, prostě 20 000 třeba plácnu, ale stačí miniaturní škrábanec. A teďka ještě, když to auto bylo jako na opera, který jsem měl tak jako výhodně, tak stejně to prostě musí řešit, když to auto vrací. A říkám, pane bože, prostě takovejch zbytečných starostí. Když to moje auto si prostě můžu ničit, užít si ho, nebo ne ničit, ale prostě jestli ho jako někde škrábnu, jestli s ním odtlačím někoho, kdo mě prostě blokuje, když zaparkuje blbě, tak já to beru jako, že to k tomu patří. Je to prostě kvalitní kára, za kterou můžeš zajebat prostě povoz a odvíst nějaký hnůj někam. Přesně, přesně. Můžu do toho narvat, co chci, můžu v tom prostě odvíst stoly, můžu v tom odvíst hlínu, můžu v tom odvíst cokoliv a patří to k tomu. A když je něco jako tak zbytečně moc hezký, že lidi jsou z toho vysraný, že to nemůžou používat, že se bojí, aby to zničili, tak by to vůbec neměli mít. Proto jsem se toho bavoráku zbavil, protože jsem prostě bál, že ho budu ničit, nebavilo mě to a dal jsem to pryč. A ještě taková suvka, co řídí Sára, máte dvě auta třeba? Pro ní právě byl ten bavorák. Takže se ho nechala, jakoby. No ne, ona ho taky dala pryč, protože měla úplně stejný důvod. Sára má Toyota Yaris a právě protože máme jako malý dítě, tak jsem chtěla, aby jezdila něco, co je bezpečnější, proto jsem pořídil tady to auto a tak budu hledat nějaký jiný. No. Okay, jsou tady dvě strany barikády a mě zajímá, na který seš straně. Koupil bys si Richard Mille? Bys si je za ty prachy? Že spousta lidí říká, že jsou to jako extrémně overpriced, overhyped hodinky. Hele, hodinky Richard Mille jsou to samé jako nějaký hypercars. Prostě jsou to hodinky pro lidi, kteří na ně mají a který mají pocit, že je potřebujou. Stejně jako Richard Mille, tak stejně tak hypercar jsou úplně jako zbyteční předměty, který reálně nikdo nepotřebuje. Je to fakt jenom pro toho, kdo má tolik peněz na utrácení, že hledá ty úplný extrémy. Mě ty hodinky jako technologicky ohromně baví. Vizuálně vlastně taky. Není to jako něco, co bych chtěl mít, nebo něco, co by mi jako stylově sedělo, ale je to tak strašně jako unikátní, specifický design, který se mi líbí. A říkám, jako jsou technologicky úplně někde jinde. Ale jako nijak po nich netoužím. A rozhodně bych za ně nedal ty peníze, ale za druhou stranu si nedokážu představit, že bych měl takový peníze, abych ty hodinky byl schopný koupit. Seženeš je nejlevněji, pokud si je můžeš koupit přímo z butiku. Kdykoliv bys je chtěl koupit přes nějaký web, přes nějakého přeprodejce, tak ti vždycky budou stát víc, než v tom butiku a do toho butiku tě sotva pustěj, když nejsi jejich klient. Takže jako levněji, než stojí, neseženeš. Seženeš levně 3 000 000, protože jako víc nějakých typů, ale vždycky to bude jako v řádech prostě, já nevím, jestli nejlevnější Richard Mille, kolik můžou stát, jako 10 milionů, 12, nevím, prostě strašně moc, úplně jako, nevím, to stojí krásný byt. Já jsem je vždycky měl na takový jakoby stejný míře, jako jsou patky. Ne. Není to ne, tak, jako, takhle, pateky jsou, můžou být i dražší, ale ta
to cenový rozpětí mají mnohem větší. Mm-hmm. Máš pateky, který prostě stojí okolo milionu, máš pateky, který budou stát okolo 30 milionů. Když to ty Richard Mille jsou jenom na konci tady toho jako spektra, to bude jenom extrémně drahý. Takže patek je jako mnohem dostupnější značka tady v tom. A ty můžeš přijít do pateku a zapsat se na strašnou spoustu modelů, který oni mají, a nemůžeš přijít do Richard Mille butiku a zapsat se na cokoliv. OK, tak já ti přeju, abys byl jednou tak slavný vlastník hodinek, aby ti sami ty značky dávaly ty hodinky, ty jejich omezený řady zdarma. Děkuji. Chtěl bych jiný věci, a ne věci, ale díky. Jo. By the way, já jsem byl teďko nedávno na předávání hodinek za 50 milionů. Hezký, co to bylo za hodinky? Vůbec nevím, já se v hodinky nezajímám, proto celou dobu mlčím, ale... Ale ne, jenom taková vsuvka. Asi se vrátíme ke konci trošku k tomu Fuegu, protože to je velký téma. Mě by zajímalo vlastně to, že ty se docela i pyšníš tím, že tam se hodně pije. Hmm. Ty sám máš asi kladnější vztah k alkoholu? Jak se to veme? Já spíš nemám na vybranou. Je takhle. Byly někdy kurzy, kde to bylo až jako fakt jako na hraně třeba kolikrát? Jako byly, ale takhle, byly oba dva extrémy. Byly extrémy v tom smyslu, že, jako že se po kurzu jako nepilo vůbec, bar se jako ne, že by nebyl otevřený, ale prostě lidi jako nechtěli pít, což většinou bývají třeba nějaký jako malý soukromý akce, kdy jako se přijede vyloženě na kurz, nebo nedělní kurzy, které bývají celkově takový jako mírnější. Ale pak je to o tom, že když se jako sejde skupina lidí, kdy jako nějaká část je prostě naladěná, takže tam jako přijedou klasta. Vždycky říkám, že jsou jako dva směry. Uh-huh. Že na Fuego někdo přijede vyložit na ten kurz, chce si ho užít. A pak někdo přijede na kurz, ale pak přijede hlavně i pít. Uh-huh. A teď je jako problematický ukočírovat tu jednu skupinu lidí, aby neobtěžovala tu druhou. Uh-huh. Víte, jako, že když se třeba někdo ožere moc už při tom kurzu, tak je to jako rušivý element pro zbytek lidí, který jako ještě reálně zajímá ten kurz. Ale neděje se to jako nějak extra často, a když jo, tak už si s tím jako umíme relativně poradit. Máte tam třeba nějakou stopku? Třeba, že by se třeba, já nevím, kolik začíná třeba kurz, třeba kolem, nevím. Kurz začíná ve 4. Ve 4, končí... že by se třeba zašlo pít až třeba od 7, třeba. Máte tam něco takového, nějaký systém? Nemáme. Já to vždycky říkám lidem na začátku, že prostě že jako doslova prosím, aby se pokusili ten kurz jako zvládnout a vnímat ho, a že potom, co skončí kurz, tak jako můžou dát průchod všem svým démonům a už jako pít jak chtěj, ale je to právě z toho důvodu, aby ten kurz prostě dobře proběhl, protože i pro mě je to jako hrozně těžký, říkám, je tam třeba 35 lidí a když jako je tam prostě partička jako 5 kluků, který už jako po druhém chodu vlastně přestanou jako jídlo vnímat a teď jenom se snaží být strašně vtipný, už jsou jako ožralý a teď vlastně rušej ten kurz, jako jak mě, tak těm ostatním hostům, tak je jako těžký je přeřvávat, ukočírovávat, já nechci jako na někoho být nutně hnusný, až to jako občas je nutný, ale jako potom se ten kurz skončí, tak se to jako občas trošičku utrhne a na tom jako pak není v zásadě nic špatného, ale jako taky byly momenty, no, kdy tam jako někdo na mě jako chtěl vytáhnout pistoli, protože jsem mu řekl, aby už nepil, nebo kdy nám tam někdo jako se vloupal do domku a ten zevně začal rozkopávat. Jednou asi týpek vlezl v noci, prostě ožrali jedný kolegyni, dostanu, začal ní řvát, ať mu dá chleba, který je jeho. Tak to je ještě dobrý, ne? Jo, skvělý. Já jenom vsuvka, jsem si to vygooglil a byly to Audemars Piguet nejsložitější hodinky na světě za 46 milionů. Máš za sebou, máš za sebou poslední sezónu na Fuegu, odnášíš si z ní něco, co si jakoby hodně pamatuješ, nějakou jakoby věc, co se tam stalo, jako něco extrémně zajímavého? Nebo naopak něco extrémně jako negativního? Člověk, že tady ta sezóna oproti všem předcházejícím, tak se stala strašně rychle. Až byl jako největší počet hostů, největší počet kurzů, tak to všechno uteklo tak v brutálním tempu, že jako vlastně ani nic jako takového není. Vlastně celá ta sezóna byl ten jako úplný extrém. Ale hlavně třeba pro mě tady ta sezóna byla jako extrémně pozitivní v tom, že opravdu jako nějaký roky předtím, jako já jsem fakt jako i tam jsem jako dost pil, jako ne při kurzu samozřejmě, abych jako odvedl svoji práci dobře, ale měl jsem potom tendenci jako hodně pít s hostama a jako ty večírky si fakt jako užívat plnými doušky.
A letos, ne, že by se to jako nestalo vůbec, ale jako já osobně jsem se kontroloval opravdu jako stokrát víc než kdykoliv předtím, takže já jsem si tu sezonu vlastně jako užil mnohem víc a tak jako ve zdraví docela. Mm-hmm. Takže se nestalo nic zlýho nebo? Ne, tady ta sezona byla fakt docela jako dobrá, no. Nějaký ty předcházející roky to bylo šílenější. Byly jako nějaký sekery zaseknutý v nohách, nějaký jako vyteklý oči a podobný. Byl nějaká událost ve Fuegu, kdy jsi říkal, že já se na to vyseru už po tom letom prostě. To ani ne. Já nevím, co bych dělal jinýho. Možná bych musel furt jenom točit ty recepty na Instagram. Ne, neříkal. Jako, já nemám úplně tendenci házet flintu do žita, když jde o něco, jako, co je pro mě důležitý, takže neříkal. OK. Chtěl bys si třeba z Fuega mít do budoucna prostě farmu? Jo, ale musel bych najít lidi, kteří by se o tu farmu jako zvládali starat, ale to je jeden z těch fakt jako hlavních cílů, bejt na tom Fuegu úplně, jako, nebo úplně aspoň do jistý míry úplně soběstačný. Mm-hmm. Jakože asi nikdy nebudeme na Fuegu mít prostě vlastní krávy, protože prostě na to není prostor, okay. Ale jako máme vlastní slepice, máme kozy, když jsou taky ty kozy jenom na hlazení, jako ne na mlíko, máme tam spoustu vlastního jídla, máme spoustu vlastního jako ovoce, zeleniny. A takže ona to jako je taková jako malá farma. Není natolik velká, aby zvládla produkovat jídlo na všechny kurzy, mm-hmm. To jako zdaleka ne, ale třeba už nám to jako pokrývá nějakou část třeba jako jídla, který tam myslíme jako tým, jako když je tam pětkrát v týdnu prostě tým třeba jako 10-12 lidí, tak jako to už jako něco sníme. A co s těma zvířatama děláš na zimu? Našli jsme jednu farmu, který si od nás ty zvířata vždycky na tu zimu vezmou. A tam se o ně starají, my si pak se vezmeme zpátky. Super. To je dobrý, no. A jsou tvoje ty zvířata. Jo. Hele, já jsem teďka na Instagramu pochytil, že ty jsi hledal nějaký prostory na něco. Mm-hmm. Byla to škola vaření nebo restaurace? Ne, to měla by právě, já jsem zmiňoval, taková jako restaurace, ale ono se říká, že by člověk neměl moc mluvit o věcech, dokud se jako reálně nedějou, takže bych do tady toho jako úplně nezabíhal, ale jako mám v plánu, nevím, jestli to podaří, snad jo, mám v plánu prostě otevřít takový jako zase specifický koncept, ale on se jako i mění během toho, co to místo hledáme, nechci to otvírat sám, ale říkám, tam bych jako nezabíhal, protože okay. To jako nijak nezakřiknu. OK. Jenom když takhle se vrátím trošku zpátky, ty jsi říkal nějaký vyteklý oko. No, to je... Sekera v noze dokážu si představit, ale tohle se stalo. To je taková nejslavnější historka z Fuega, řekněme. Říkal jsem jí tolikrát, že už bych to zvládl možná jako ve spánku, okay. Ale vždycky je dobrá, vždycky mě svým způsobem jako pobaví a vyděsí zároveň, když jí říkám furt dokola. To bylo úplně první Fuego, který jsem kdy dělal, byl to jako Fuego na zkoušku pro kamarády a long story short, prostě potom, co jako kurz skončil a všechno se jako vlastně podařilo dobře, já jsem zjistil, že to jako jde vařit na ohni takhle jako s víc lidma, všichni jsme byli nadšený. Tak spolubydlící mojí bývalý holky tenkrát, tak byla jako malá, milá, hezká holka a byla jako víc opilá než ostatní a prostě zakopla a spadla hlavou, já jsem tě, ale to fakt hrozný, spadla hlavou na takovej malej dřevěný stolek, který na Fuego máme teda doteď a tom stolku byly prostě skleničky od vína, popelník a ona nespadla tím normálním způsobem, jako když člověk jako jde, zakopne, spadne. Ale pokud jste byli někdy jako hodně opilí, tak znáte ten moment, kdy se zvedne zem a praští vás v obličeje vší silou. A ty vůbec nevíš, jak se to stalo, protože ta zem vstane a dá ti strašnou ránu. No, ty ruce nefungují. A ty ruce nefungují, vůbec nenáš před sebe nic, no a to se stalo jí. A ona se skácela a prostě nešikovně a nešťastně se hlavou praštila přímo do toho stolku, kde byly ty sklenice. A mi zvedl. A ona mě takhle jako od čela přes oko, takhle jako rozseklej v obliče, jak byly vidět jako zuby, prostě skrz tu rozseklou kůži. No a v oku jí takhle jako teklo po té tváři. A všichni se byli úplně ožralí, že no piči, jsi v pohodě. Bezvýchodná situace. Nezavřený oči. No a tak jsem prostě zavolal jsem sanitku, hodil jsem jí do auta a teď jako v tom stavu jsem ji ještě jako vezl naproti té záchrance, protože jsme nebyli schopni popsat, kde jsme, protože jsme prostě byli jako na louce. Protože Fuego lokace je tajná, že? A to byla teda původní, no a taky byla tajná. V tu chvíli byla teda tajná i pro nás, když jsme nebyli schopni popsat. No tak jsem prostě ji jako odvezl naproti té sanice, ty si ji přebrali. Zeptali jsme se jich, jestli jako má oko a oni, těžko říct, to je super,
Tak si teda odvezli, vezli rovnou do Prahy. Druhý den jsme potom za ní jeli. No a ta se ta holka říkala, že poslední, co si pamatuje, takže někdo v té nemocnici říká, ty vole, ona má místo oka guláš. No a prostě fakt to v okojí, jako těma skleničkama si rozřízla ten obličej a tím nárazem o ten dřevěný stůl, jako tím tlakem, prostě prasklo to oko a fakt část toho oka jako vytekla. Já jsem nevěděl, že to jako jde, že oni mají zašili to oko, pak jí udělali nějakou transplantaci sítnice i rohovky a to oko jako vidí na něj světlo tmu, je menší, má jinou barvu tečka a funguje. Jako funguje, ale blbě, prostě vidí na něj světlo tmu. Ale jako má to takový jako trošičku, nebo aspoň trochu pozitivní závěr, že ona se tak moc opila, protože měla pocit, že její život stojí za hovno. Že jako nemá žádný kamarády, který by měli rádi, že jí kluk na ní se chce s ní rozejít, má práce, kde ji asi vyhodí. A jak se jí tady to stalo, tak zjistila, že všechny tady ty její jako strachy byly zbytečný, že má okolo sebe dobrý kamarády, že její kluk se na ní nechce vysrat, ani když má jedno oko a s ní práci taky nevyhodili, takže vlastně kolem a kolem si jako zlepšil život. I to nastartovalo. Nebo je? Takhle, já nevím, jestli si jí reálně zlepšil život, protože ona se mnou potom už nebavila. Ne. Ale no, takže to je prostě historika prasklý oko. Ty, to je hezký, no. A mě ještě teďko napadá, Bronislávku, napadá mě otázka. Měl jsi někdy na kurzu prostě nějakého totálního zbrda, teda kromě toho, že na tebe tahala zbraň, ale fakt nějaký... To byl totální zbrd, no, to je pravda. Jestli měla kurz nějakého totálního zbrda, kromě tady toho? Kromě třeba toho, nebo je to na ten, jako jestli můžeš třeba nějak víc osvětlit, jako že jak se může stát najednou, že prostě na tebe tahá týpek gun? Hele, probíhal kurz, byli jsme třeba, jo, byli jsme před hlavním chodem, což je vždycky steak v uhlí. A týpek, který vlastně, když přijel, tak přijel prostě s paní, která byla těhotná. Mm-hmm. A já jsem si myslel, jestli jako není, zase si lidi budou říkat, že jsem čurák já, ale když přijel, jsem si myslel, že třeba není nějak jako postižený. A protože byl takový jako divnej. Okay. Ale zjistil jsem, že nebyl, ale že už přijel jakoby trochu opilej a opilej, takže působil to jako tak moc divně. No ale během toho, během třeba té první půlky kurzu, ten jeho stav nebyl tak vážný, že by to jako obtěžovalo lidi okolo. Ale jak pil dál a pil i za tu paní, která byla těhotná, takže nepila, že on pil vždycky jako dvojitý dávky vína, tak už to jako začalo být prostě moc. A začal prostě furt jako otrávat lidi okolo, já jsem něco prostě vykládal o tom jídle, jak se co má dělat a on tam prostě něco jako hustil do holek u vedlejšího stolu. A když mě kolega šel dolejt víno, tak on něco začal jako mávat, jakože až mu jaký dole, já jsem říkal, hele, teď se na víno vykašli, dej si trošku vody, počkej po tady tom chodu, najíš se, pak si klidně nasadej víno, až ti bude trošku líp. Že ty mi tady nebudeš říkat, jako ty vole, co jako obecně jako můžu, vole, nemůžu pít, vole, nebo poslouchat, vole. Tak jsem začal ignorovat. Odučím zbytek tady toho jako ty části kurzu a přesouváme se k ohništím a jdeme dělat stejky na uhlí. A já tam zrovna stojím u jednoho toho ohniště, sám vysvětluju a týpek si jako nevšiml, že tam jsem, protože vole sotva viděl a já jsem stál vedle tého paní. On k ní přišel, tak jako se o ní opřel, takže jí málem schodil jako hlavou do toho ohniště a říká, já to nebudu poslouchat toho skurvenýho kreténa posraného. A já jsem se stál vedle. A to byl poslední kurz předloňský sezóny. Takže už jsem to taky měl dost. Ale jako já jsem neudržel jako svoje nervy na úzdě, nezachoval jsem se rozhodně vůbec profesionálně, prostě jsem ho zvedl, šapnul jsem ho a jak jsem měl ten vpichovací teploměr, kterým měříme maso, jako má teplotu, tak jsem jako držel při tom teplomě v ruce, jak jsem jako zvednul, protože měl teploměr. Co jsi to řekl ty čuráku s tím teploměrem v ruce? Tak ho to asi vyděsilo natolik, že prostě jako řekl, ať ho okamžitě pustí, nebo na mě vytáhne pistoli. A v tu chvíli, jak to řekl, tak už jako si ho přebral kolega, mého vytáhlo pryč. Lidi začali tleskat, protože prostě všechny stál celou dobu. Paní se nám strašně jako za něj omlouvala, zavřela ho na chvilku do auta, pak se bála, že to auto zdemoluje, tak jsme jí zabalili něco sebou a odjeli, no. Alkohol dělá občas s lidma divy. Jo, a to jsem byl úplně, já jsem byl třeba úplně střízlivý, no. Je více takových lidí? Strašně málo. To je dobře. Strašně málo, jakože občas tam prostě jsou situace, kdy jako je něco jako trochu přes čáru, ale musím říct, že to jako ubejvá. Ale možná je to i tím, že já na začátku každého toho kurzu, tak mám prostě proslov, kdy jako říkám, jak to tady chodí, co kde je a jak byly takovýhle situace, tak jsem do toho proslovu prostě začal zapojovat i informace o tom, jak by se tam lidi měli chovat. A přesně jak jsem zmiňoval, že jim jako říkám, že někdo přijede pít, někdo přijede jako vařit, tak ať se prostě k sobě snaží chovat slušně, ať po sebe nekopou, ať do sebe nic, tak po sebe nic neházej.
tak jako lidi to jako poví na začátku, že to říkám, pak pochopej, proč to říkám, ale asi to fakt eliminuje nějaký množství lidí, kteří by se takhle chovali a třeba díky tomu to jako potom nedělají, protože fakt to jako mizí. Je to strašně jako už výjimečně. Už se blížíme do finále. Mě jenom zajímá, máš něco, co by si chtěl týzovat? Něco, na co se můžou třeba lidi těšit? Co máš v hlavě na příští sezónu nebo něco takového? Tak jako kromě Fuego jako takového, který si myslím, že každý rok se posouvá a zlepšuje a myslím, že pro lidi je to furt komfortnější a komfortnější, což jako dřív třeba bejval trošku problém, jako někdo má rád určitě jako punk v tom, co dělá, ale teďka už je, myslím, Fuego jako na takový poměrně jako příjemně jako luxusní a komfortní úrovni, tak mám v plánu psát další kuchařku. Mm-hmm. Napsal jsem už dvě. Jedna je právě Fuego, která je zaměřená na vaření na ohni logicky. Tu mám. Dobře, to je velice správně, děkuji, to mě těší. Je tam vlastně je hodně jako povídání o mase jako takovým, je tam nějaký jako můj příběh, jak jsem se jako dostal k vaření jako takovýmu. Je tam část o koktejlech, je část o jako přežití v přírodě, řekněme. A pak druhá knížka, která je zacílená na vaření na ohni, teda pardon, na vaření doma. Okay. Abych měl jako jednu na ten oheň a jednu vyloženě o těch receptech, které prostě já doma vařím. Mm-hmm. Není to o tom, že to je jako italská nebo česká kuchyně, ale fakt jídla, které prostě já doma dělám a dělám je rád. No a říkal jsem si, že jako třetí knížka by byla na místě a chci mít právě jako Fuego jako pokračování, kdy ta první má tu nastavbu v tom povídání o mase, v těch koktejlech, o tom životě v přírodě. A tady ta bude mít tu nadstavbu, že to bude napůl beletrie. Mm-hmm. Že tam právě budou ty příběhy z Fuega, které se staly od toho jako roku 2018 až doteď. A Fuego trvá nějakých 6 let. A těch příběhů je jako tak neskutečné množství. A jsou ještě jako upřímně mnohem bizarnější, než prostě týpek, co na mě jako chce vytáhnout pistoli. A jsou i jako o prostě fuck-upech jako v našem týmu, fuck-upech s hostama, prostě o přípravách, takový to jako nahlídnutí do toho zákulisí a samozřejmě pak tam bude jako velký pokračování receptu na vaření na ohni, takže tady to je knížka, kterou začínám psát tady tu během tady té zimy. To by se to daří docela v té sezóně vždycky napsat knížku, ne? Skoro. Tak mimo tu sezónu. Obrok, no. Obrok to je. Já to vždycky jako nějakou dobu jako tu knížku plánu v hlavě vymýšlím, začínám jako postupně sepisovat to, co by v ní mělo být a pak tu osnovu jako začínám nějakým způsobem plnit. Já chci teda mimochodem říct, že ta první knížka, tu druhou nemám, ale ta první knížka má nádherný ilustrace, než tam třeba teď si vybavím takový to prase, jak tam má takovou tu plastovou stránku jednu, ta je super. A přes ten pauzách je tak, je tam rozkreslený to, jaký části tak, v tom praseti jsou. A já do ní třeba lezu, když chci teploty si znát, tak si najdu teplotu přesně masa a na to je super. Takže to je fakt skvělá knížka. Děkuji. Masivní. Moc rád slyším. Pořádná knížka, takže dík, že to děláš. Já vím, že tyhle ty věci moc nevydělávají peníze, takže to je spíš takový hobby, jakože napsat knížku a ti to jo, ale tak jako nějaký peníze to taky vydělá. Já jsem ty knížky vždycky chtěl udělat tak, aby prostě byly krásný, víš, jakože i prostě na pohled. Protože jak jsi říkal, že se ti jako líbí vizuálně, že tam jako hezký ilustrace, že to prostě jako pořádná bychle. To je podle mě hrozně důležitý, že prostě je spoustu třeba i jako schopných kuchařů, který napíšou knížku, která obsahově je zajímavá, ale potom to vizuální zpracování tam strašně zaostává, protože prostě si udělají nějaký deal s nějakým jako nakladatelstvím, chtěl vlastně, aby to udělali jako ve velkým nákladu. Za málo peněz, takže potom jako na tom utrpí ta knížka jako taková, že to není tak jako krásný předmět. Já mám rád, že knížky jsou prostě jako hezký věci. Ještě otázka ke knížce. Fotíš si ty fotky sám nebo? Některý jo. Vlastně na všech těch knížkách se vždycky podílelo vícero fotografů a jeden z nich jsem vždycky byl já. Okay. Super. Tak jo, Marku, my moc děkujeme, že jsi přišel do našeho skromného podcastu. Bylo to super. Jsem rád, že jsi se rozmluvil, protože kolikrát tady máme hosty, kterým to trošku trvá, než se rozmluví. Máš zajímavý život a vím, že ještě bude zajímavější, protože jsi prostě kvalitní člověk, který má kvalitní biznis a umí lidi učit vařit. Děkuju moc za pozvání, kluci, bylo to s váma super. A ještě než skončím, tak chci ještě jednou poděkovat klubu LPčko na Palmovce, že nám tady poskytli tyhle ty fajn prostory. Jestli vás zajímá třeba trošku undergroundová hudební scéna i ze zahraničí, tak sem občas můžete zajít na koncert, je to tady vlastně v podstatě každý týden něco. Tak čus a dík. Čau.